Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině, jsme tu opět zpátky s našimi pravidelnými programy, od mikrofonu vás zdraví Vítek a já vás vítám na YouTubeovém kanále i souběžně streamu Svobodného vysílače a doufejme, že dnešní příběh vás velmi zaujme, protože informace, které vám dnes představíme, budou hodně zajímavé. Skupina Excelsior Group produkuje technologii pro průmyslovou výrobu unikátní české baterie HET3DA, jejímž autorem je špičkový technik a vynálezce Jan Procházka. Zakladatelem společnosti je bohumínský podnikatel Radomír Prus. Až potud by na příběhu nebylo nic tak zvláštního. Unikátní technologie, know-how spojení s výzkumem a průmyslovou výrobou. Ovšem za Radomírem Prusem stojí velmi dramatický příběh, který roztočil kola mafie nejenom na severní Moravě. 12 let Radomíra Pruse vydíral Toflův gang. Zaplatíš 3 miliony korun, výpalné a pustíme tě. Pokud nezaplatíš, zničíme tě. Jeden ze členů Toflova gangu měl být dokonce partnerem krajské soudkyně, která Radomíra Pruse soudila. Drzost nebo náhoda? Radomír Prus se nepodvolil a obstál. Když se mu s obtížemi podařilo vysekat z osidel tohoto gangu, přišel další úder. Nastoupil finanční úřad s desítkami kontrol, vydírání o podíl ze zisku, tehdejším šéfem krajského finančního úřadu. A celé to vygradovalo 150 zakuklenými policisty se samopaly, kteří vtrhli do objektu firmy. Důvod? Odmítnutí solid podílu ze zisku gaunerům. Z plánované dovolené Radomíra Pruse s přítelkyní na Sejšelách se tak stal nucený exil s tříletým pobytem. Ale i tam na něj dosáhla chapadla české mafie. Zaplatíš 5 milionů, pustíme tvé kolegy z basy. Do celé akce se zapojila i tehdejší pražská expozitura UOZ. Začali se krýt někteří vrchní státní zástupci, kteří měli diktovat policii, co zahrnout do spisu a do obvinění. Odhalilo se i údajné napojení některých krajských státních zástupců na drogovou mafii. Policie měla také spolupracovat s finančním úřadem. Mafie, gengy, vydíračky, jako ve zdivočelých 90. letech minulého století. Co je však horší, takové praktiky tu probíhají i ve druhé dekádě století současného. Nevěříte? Připojte se k nám. Úvodem pořadu chci ještě podotknout a zdůraznit. Pokud níže účastněné a jmenované osoby nebudou souhlasit s výpovědí, budou jí chtít rozporovat a uvést věci na pravou míru v souvislosti s jejich osobou a vlastním angažmá a okolnostmi, za kterých je budeme citovat, máte k případu konkrétní fakta nebo informace, kterými můžete doložit vaše tvrzení, klidně se mě prosím ozvěte. Napište mě na studiový e-mail uvedený pod studiem Tapin Radio v sekci studia na stránce svobodny-vysílač.cz a můžeme se dohodnout. My vám velmi rádi poskytneme exkluzivní prime time, to znamená hlavní večerní vysílací čas s poslechovostí několika desítek tisíc posluchačů. A můžete klidně vyložit vaší vlastní verzi ze svého pohledu. Naším cílem není nikoho poškozovat, osobně proti nikomu nic nemám, ale naším cílem je dopátrat se skutečností tak, jak všechno reálně probíhalo. Takže skutečně nemáme problém, pokud se cítíte být poškození verzí líčeného příběhu nebo třeba i negativními okolnostmi kolem vaší osoby. Zavolejte v pohodě, domluvíme se, absolutně žádný problém. Rozhodně je to lepší, než si honit triko kdesi na soudech a podávat trestní oznámení, honit se několik let a za 2-3 roky, víme, jak rychle pracují naše české soudy, nikdo nebude vědět, o co vůbec šlo. Zatímco takto bude kauza ještě v živé paměti lidí. Jednoduše nabízíme férový přístup na bázi dohody. A já už to dnes vítám severomoravského podnikatele Radomíra Pruse. Radomíre, vítejte, hezký večer. Dobrý večer. Vy jste severomoravský podnikatel, konkrétně s Karvinem, máte firmu Excelsior Group v Bohumíně na Karvinsku, která se úspěšně rozvíjí, ale ten příběh, který za vámi stojí, je z části úspěšný, z části dramatický. Ta dramatičnost tam bude v určitých fázích bohužel převládat. Nicméně pojďme od začátku. Kdy jste vlastně začal vůbec podnikat? Tak já jsem začal podnikat od svých 13 let, takže dneska už podnikám skoro 30 let, jakože mi je 42, takže už za chvilku budu slavit své třicátiny v podnikání. Od 13 let, to je neuvěřitelné, dalo se vůbec hovořit o podnikání v tomto věku?
Určitě. To bylo z celku regulární podnikání, já jsem se od brachy půjčil živnosták, na něho jsem prodával v Ostravě na burze audiokazety, oblečení, všechno, co v té době se dalo nějak prodávat, s čím se dalo fungovat, takže tak nějak jsem začínal. Vy jste tedy podnikal potom dál, vaše podnikání se rozrostlo a dnes tím základem, kterému se vaše firma věnuje, je projekt Hetřida. Jde o technologii pro průmyslovou výrobu unikátní české baterie. Co to znamená vlastně Hetřida? Jde o nějaký ekvivalentní zdroj energie do baterií, jako je třeba litium? Ano, ten projekt vznikl paradoxně v mojí emigraci na Seychelech v tom roce 2013. Kdy jsem se seznámil právě s panem Procházkou, vědcem, uznávanou světovou kapacitou, který v té době trošku nebyl pochopen, i když už měl v bateriích za sebou velice hodně. A já už jsem ho evidoval trošku už 2 roky zpětně, kdy jsem si přečetl nějaký článek v odborných novinách o něm, kdy on si postěžoval, že v Čechách nejsou průmyslníci amerického typu. Tak tehdy jsem se zasmál a říkám, no, to ještě nepoznám je. A šel jsem zase zpátky se zahrávat tehdy do vývoje recyklační linky v Bohumíně, kterou jsme stavěli. No, osud tomu chtěl, nakonec jsem se ocitl v Tropech, nuceně. A tehdy, abych taky trošku z toho nescvoknul, tak jsem začal rekonstruovat takovou polopotopenou loď, která se jmenovala Dream Angel. Aha. A více mě, protože mě do té Evropy nechtěli pustit legálně, tak jsem se opravdu připravoval na šílený nápad, že prostě do té Evropy dopluju na lodi. A když už jsem tak tvořil, tak jsem na ní postavil solární články, tehdy bateriový systém, ještě z olověných baterií, a vytvořil jsem celý autonomní systém, kdy ta loď funguje dodnes, je schopná stát i měsíce někde zakotvená a všechny systémy fungují právě díky slunce. Takže už jsem byl takový průkopník opravdu těch off-grid systémů. No a tehdy největší problém jsem pochopil jsou baterie, tak jsem si právě vzpomněl na nějakého vědce Procházku, který o tom kdysi hovořil, že nějaký vynález má, ale nikdo mu nechce s tím pomoct. Takže jsem se s ním spojil, no a tak vzniklo nakonec velice silné přátelství, za kterým dneska stojí vlastně teď ta gigafaktory, kterou tady hodně suché na Karvinsku stavíme. To je úžasné, protože kdybyste třeba nebyl na Seychelech, to je takový ten osud, tak byste se s ním třeba neseznámil, nebo byste třeba nevěřil té jeho vizi nebo ideji tak moc, abyste do něj investoval třeba nějaké peníze, pokud byste zůstal v České republice. Je to možné, jako ten osud, opravdu ty cesty osudu jsou nevyzpytatelné. Já když jsem tehdy nasedal do letadla a odlétali jsme, tak jsem říkal mojí dnešní manželce, s kterou jsem tam odlítal, tak říkám, víš, já už mě jenom líto, dneska už jsem všechno dokázal. Mám majetky, měl jsem tedy za 2 miliardy majetku firmy, měl jsem těch fabrik víc. Po celé Evropě mám respekt, opravdu všechno už mi šlape, jak má. Mám i dobrý tým lidí kolem sebe. Jediné, co mi je líto, že už se asi nenaučím pořádně anglicky a nedám si ty svoje plíce dohromady, protože jsem měl 2 těžké oboustranné zápaly plic, kdy doktor mi řekl, že musím minimálně rok bych měl strávit u moře. No a jak ten osud si s váma zahraje, asi mě vyslechl. Říkal, jo, když si to přeješ, prosím. Trošku mi to připomnělo to sluchátko z toho Macháše Bestové, které tak identicky tak úplně splnilo to, co člověk přesně chtěl. Takže najednou za 4 dny sedím na pláži s černoškou učitelkou, starou, která učila v první třídě děti. Takže sedím s ní na pláži u moře a ona mě učí anglicky. Jo? A takhle jsem prostě najednou tam strávil 3 roky, naučil jsem se jakž takž anglicky. Potom právě u té práci na té lodi mi to hodně pomohlo, protože jsem se obklopil týmem lidí z Mozambiku, z Zimbabwe, z Kenii, Italama, řekama, jo, a prostě z tohoto faktu jsem to stavil a bylo to fajn, protože člověk se tam naučil právě ty slovíčka takhle, rozvykládal se, rozhovořil se a vůbec se tam nějak zorientoval trošku na tu svoji dobu, takže... Tak to bylo ještě tak trošku pozitivní v rámci toho vašeho nuceného pobytu na Seychelech, ke kterému se samozřejmě dostaneme v té logické časové řadě, ve kterém budeme postupně popisovat ten váš příběh. Vy jste se tady seznámil se špičkovým českým vědcem a vynálezcem Janem Procházkou, který byl mimochodem také oceněný americkým senátem a ten je právě autorem toho patentu, toho vynálezu Hetřida, H-E-3-D-A, jenom abychom to vyspelovali. Vy jste tedy technolog, takže vy jste vlastně posunul ten jeho výzkum do aplikovaného a potom do průmyslové výroby a zároveň jste to v podstatě zafinancoval. Tak, jako tam nastaly 2 momenty.
Honza Procházka tehdy po smrti svého kolegy, právě technologa v Americe, kdy spolu dokončili projekt Altair Nano, což je dneska další úspěšná baterie ve světě, takže celkem jsou 4 bateriové platformy na světě. Jedny jsou ty známé lipolky, které dneska jsou v těch Teslách a v takových automobilech, které znáte. To vymyslel pan Gutenaf, ten dostal Nobelovu cenu za to nedávno. Potom je tady od pana Changa technologie železofosfátu, která po velkých peripetích se mu nakonec povedla rozchodit a taky dneska hlavně v autobusech a v těchto technologiích. Potom je tady technologie Altair Nano, za kterou stala Honza Procházka se svým společníkem, který bohužel umřel. Tak ty taky, a ta bohužel taky skončila nakonec v čínských rukou. No a pak je tady poslední, dá se říct, nejmodernější a i asi nejmladší a tím logicky technologie s největším potenciálem, a to je to, ty 3D elektrody nano, což je zkrátka, no, to je High Energy 3D akumulátor. Ta vlastně posouvá ty meze zase o ty 2 levely výš, i tak z hlediska bezpečnosti, protože všechny ty 3 předchozí jsou hořlavé. Z hlediska strategie zase třeba si uvědomit, že naše baterie je jediná, kterou dneska západní civilizace ve svých rukou má, protože všechny 3 jsou v asijských rukou. Takže proto je i ohledně armád kolem nás takový zájem, protože si to všichni uvědomujou. No a ohledně pokroku, my jsme, dá se říct, na začátku té technologie, takže my můžeme posunovat obrovským krokem dopředu, kdy můžeme ještě dále snižovat váhu, jenom si vemte baterii z Letňan, která měla nějakou váhu, a baterii z Horní Suché, která tady z Malé Linky už nám padají, tak ty mají o 50% menší objem i menší váhu. Takže tam jenom to ukazuje ten krásný progres. Teď dejme tomu, aby jsme trošku automotiv uklidnili, tak jsme vytvořili projekt, já to mám vždycky takové srandovní názvy, tomu říkám sardinka, protože opravdu sardinka vypadá. A ten je zase určený na rychlo nabíjení, tam máme, dosahujeme 10 minut rychlost nabíjení u této baterie. A ta je určená do budoucna pro automotiv. Byl jsem teď pozván právě na autoklaster, kde bude obrovské množství lidí v září, kde mám přednášet právě tuto technologii. Byl jsem už i, měl jsem tady zástupce slovenské vlády, kteří mě vyzvali, abych ji tam přednášel a zkusil jim nastínit, jak teda ten automotiv by se mohl zachránit. Já už jsem 3 roky i Honza Procházka v Komisi pro vědu a výzkum v parlamentu České republiky, kde si myslím, máme velice pozitivní ohlas, a právě na tyhle tu problematiku jsme upozorňovali. Už 3 roky jsem upozorňoval, že musíme překopat automotiv urychleně, protože až přijde krize, tak spalováky půjdou dolů, a naopak elektromobily půjdou směrem nahoru. Přesně to se dneska děje. My se samozřejmě k té H3D technologii dostaneme, protože ten moderní závod v průmyslové zóně Horní Suché na Karvinsku už stojí. Začali jste stavět 16. října 2017, zaměstnává také značné množství lidí a tak dále. K tomu se samozřejmě dostaneme. Nicméně pojďme trošku po pořádku v rámci toho vašeho příběhu. Ještě se vás zeptám, být podnikatelem a zároveň idealistou, je to možné v dnešním světě? Odrbej, koho můžeš, prodej vlastní matku, zapomeň na všechny svoje kámoše. Je to dnes ještě možné být podnikatelem a zároveň tak trochu idealistou tím toho amerického střihu, pokud něčemu věřím, tak do toho zainvestuju a možná se mě to vyplatí? Já myslím, že já jsem názorná ukázka, že to jde. Že když si člověk, musíte si vědomit, moje mamka byla učitelka, 42 let velice respektovaná učitelka, a víceméně nás vychovávala v hodnotách velice silných. A já v těch hodnotách prostě dál žiju, dál v nich pokračuju. A když mám takovou zkušenost, že podnikatel, když se opravdu jde tvrdě za tím svým cílem, ale zároveň tam musí být ten lidský přístup, nesmí to nikdy být jenom pro peníze. Peníze jsou opravdu jenom nástroj, nic víc. Je to jenom nástroj k dosažení vyšších cílů. Tak potom ten výsledek se dostaví v jakémkoliv světě. Naopak teď se ukazuje našim investorům, kteří investovali k nám a věřili této vizi, že má hlavu a patu, kdy já vždycky tomu říkám, investujte do železa a do betonu, čím mám na mysli stavby a stroje. Protože to jsou věci, které když postavíte, budou tady ještě za 100 let a budou mít vždycky svoji hodnotu. Když to, když investujete do burz, do imaginárních akcí, imaginárních dluhopisů,
tak najednou možná zjistíte, že sice budete mít teoreticky velké výnosy, ale pak vám se něco může stát, dejme tomu přestanou lítat letadla, opravdu ten výrok jsem řekl na podzim, a najednou z těch akcí máte nulu a přijdete o totální znehodnocení. Jo, stejně tak nemám velice rád, když po mě finanční instituce nebo někdo chcou prognózy na 5 let, protože taky vždycky říkám, co pak víte, co bude zítra. A ta krize teď krásně ukázala, jo, že nikdo neví, co bude zítra. Proto je třeba mít silnou vizi, té věřit a za ní jít, ať se děje, co se děje. A pak ten výsledek se dostaví. Přesně tak. Záleží na tom, čemu ten život člověk podřídí, jestli skutečně tím primárním účelem budou právě ty peníze jako zdroj všeho, ke kterému se člověk bude upínat, anebo spíš bude převažovat ten nápad a ty peníze budou přesně tím nástrojem, jak realizovat ten nápad. V úvodu pořadu jste se nám tedy představil vaše zázemí, kdo a kým vlastně jste, jaký je váš druh podnikání, vaše, řekli bychom, až životní filozofie v rámci podnikání v součinnosti nebo v souladu právě s určitým lidským přístupem. Přesuňme se ale na začátek vašeho příběhu, kdy jste prodělal vaši první negativní zkušenost, a to s legendárním toflovým gengem. Pro naše posluchače, kteří už si třeba na tuto kauzu nevzpomenou. Skupina Toflova gengu si měla vymýšlet na podnikatele trestnou činnost, kterou měli za peníze zahlazovat, anebo podnikatelům za úplatu nabízet části vyšetřovacích spisů. Jak se to vlastně u vás všechno seběhlo? Jak si vás vytipovali na začátku, úplně v tom prvním případě? Jako v té době, teď to šintovuju, já to už sám nevím přesně, jestli 2000, asi 5. 6. rok někde tam, už je to opravdu hodně dávno, tak tady, že byly 90. leta, ty byly divoké. Opravdu to se tady na haltách zakopávali lidi, stříhalo se, bylo to divočina. Potom já jsem měl to štěstí, že jsem začal podnikat, jako teda už oficiálně podnikat s Excelsiorem po vojně, někdy v tom 99. kdy jsem ho založil. Ještě předtím jsem s bratry založil napojařskou firmu. Takže to byla taková doba toho Miloše Zemana, kdy tady za toho musím pochválit, že opravdu stabilizoval banky, protože na začátku se nám stávalo, že ty banky prostě jste tam měli peníze a už jste tam zítra neměli, což v začátcích bylo velice těžké. Ale ta situace se uklidnila a dalo se docela dobře podnikat. Opravdu podnikání začalo mi trošku hlavu a patu. No a já jsem se furt držel zásady, hele, nebudeš žádný vexlák, nebudeš žádný gauner, nebudeš dělat drogy, zbraně, budeš platit DPHčko, jo, budeš tyhle ty věci dodržovat. Jasně. A víceméně na tebe nikdo nemůže. Jo, přece ty vyděláš peníze státu, zaměstnáváš lidi, tvoříš něco nového. Takže takhle jsem fungoval, než mě z toho úplně vyvedlo, kdy on ten Toflův gen si nevytipoval mě, on si vytipoval kolegu nebo partnera mého bratra, s kterým spolupracoval. Tam to nějak začalo, tak se nějak dostali k tomu mému bráchovi, no a ten brácha se trošku už pak schoval za mě, já jsem se za něho postavil a už bylo zlé. Jo? A už jsem tam byl namotaný, ani se nevěděl jak. A ta demagogie byla hrozná, kdy oni opravdu měli nějakou firmu, kde přímo pod taktovku policajtů víceméně vykradli peníze z bank a leasingovek a všechno. A oni si potom jenom vzali nějaký náš stroj, s kterým já jsem neměl vůbec nic společného, protože jsem ho kdysi dávno vyrobil, nebo moje firma. Ten si tam někde prolízovali z třetího kolena, že obdoba, dejme tomu, jako kdybyste vzal škodovku a pak jste obvinil generálního ředitele školy auto, jo, že někde nezaplatil někdo leasing. A tohle nás k tomu přimotali, že přece tam je někde nějaký váš štítek, vy s tím nějak souvisíte. Pak si vymysleli totální demagogii, což fakt bylo, to bylo šílené to v té době pro mě číst, když jsem ještě měl nějaké ideály o pravdě. A najednou jsem tam byl, ani jsem nevěděl jak. Prvé si přijeli, ošacovali si, jako jaké mám majetky, co všechno mám, jo, jak jsem movitý, takže to pochopili, že v tom řetězci mě tam musí na konci někde dostat, protože že tam jsou někde peníze. No, no a najednou jste byli s obviněním na policii, to už tady bylo jasné, že ti policajti v tom jedou, že to celé smrdí. Takže já jsem to nebral vážně, říkal jsem, já to snad srandu, jako, tak to odložte, co já tady mám s váma řešit. Vzal jsem tam právníka, nechal jsem to ať nějak řešit. No a pak najednou ta demagogie pokračovala, až prostě to vygradovalo tomu, že dokonce nás ta soudkyně i prvoinstančně odsoudila, protože i po zastřelení Toflova ona chtěla pořád svoje peníze, které měla od něho slíbené. A to jsme jistě, že odmítli, říkám, když už jsem si prošel celou tu anabázi, tak mě koukejte zprostit, já to vám tady nikomu nic platit nebudu. Tak během jednoho dne byl zavolán znalec, ten znalec se potom v budoucnu dokonce mi tady u soudu omluvil,
že i když neviděl stroj, což teda nemůže pro ohodnocení stroje, který neviděl, tak dostal jasný pokyn, že musí vypracovat znalecký posudek, který víceméně říkal, nic jsem neviděl, ale můj názor je, a teď blablabla, že okupiroval obžalobu. A k tomu soudu, jestli dovolíte, k tomu se potom dostaneme, aby jsme to zbytečně nepřeskakovali chronologii toho příběhu, protože to je velmi důležité, aby to posluchači pochopili i v rámci těch postav, které tam figurují. To je velmi důležité. V rámci Toflova gengu s tím prvním setkáním, jak vás poprvé kontaktovali, myslím vás konkrétně, jak jste se s nimi setkal a s kým konkrétně? Tehdy přišel Křipský se Slaninou. A to jsem až později zjistil, že Slanina v té době už vůbec nebyl zaměstnancem policie, ale byl naopak zaměstnancem finančního úřadu, což už samo o sobě něco říká. Objevili se mi ve firmě Bohumíně, začali vehementně se právě doptávat něco, co jsem vůbec ani nechápal, co vlastně chcou. A když jsem jim tam dal teda kolegu, ať si to nějak řeší s ním, jestli potřebují nějaké podklady, protože teď nás právě Vizinkovka požádala, jestli ten list jim nevykoupíme, nedáme jim to tam do pořádku, neuskladníme, nepomůžeme jim s tím, to říkám, jo, v pohodě, měli jsme korektní vztahy s tou konkrétní Vizinkovkou tehdy, takže jsem vlastně bezplatně pomohl. A potom vím, že kolega s nima seděl, no a oni se začali vyptávat, kolik mám majetku, kolik mám peněz, jo, takže jo. Už začal být jako z nich nervózní docela, takže jsme víceméně slušně vypoklonkovali, že už to začíná být nějaké divné. A jestli něco potřebuje, nám to teda pak dodají písemně, nebo případně už nějakou oficiálně. Takže to zase se zmizeli, pak přijeli, že si mě musí strašně vyslechnout v Brně, tak to jsem odmítl, říkám, podívejte se, vy mě chcete vyslechnout jako svědka, já jsem z Karviné, tak si to pošlete na Karvinou policejní stanici, já tady jistě, že přijdu a podám vysvětlení, tak jak mám podle zákona. Takže to se jim nelíbilo, prskali, ale nakonec teda přijeli oni, nedali to, přijeli si sami na tu stanici, tak já jsem tam teda přišel, ale protože už mi to smrdilo a už jsem měl nějaké informace, že tam nějaké vydíračky lítají, vzduchem, takže jsem si vzal sebou firemního právníka. Tam už tehdy na mě byly nachystaní čtyři, tam byl tehdy právě ten Křipský zase se Slaninou, byl tam Almáši taky a ještě jeden. Myslím, že to byl Tofa. Já jsem poprvé Tofa nikdy neviděl. Ale z toho, jak mi ho popisovali, tak by to asi zhruba mohlo být. Myslím, že mi to ani nějakou fotku pak ukázal a byl mu podobný. A to, že to byl šéf, že on seděl tak v rohu vzadu a vlastně on více mi rozdával karty. A teď oni byli naštvaní strašně, jo, že jsem si dovolil tam sít právníka. Já jsem říkal, víte, já ho chci vyhodit, říkám, tady jsme na karvinské policejní služebně, panové, jestli se vám něco nelíbí, tady je nějaký velitel té služebny, tak ho zavoláme, ať je přítomen. A já tady se vám rozhodně takovou natlaku podvolovat nebudu, mně se to nelíbí, já tady chci mít svědka u toho výslechu. No takže tak naštvaní něco nějak procedurovat, dám nějaké úplně otázky mimo místo, které vůbec nějak nesouvisely, na to jsem jí odpověděl. Pak jsem jenom šel na záchod, tak se mnou teda musel vehementně jít eskorta, tak šel se mnou Almáši a říká mi, že jsem debil, že jsem vzal sebou právníka, že mě měli připravenou nějakou dohodu, ale takhle vlastně jako jim jako jí nemůžu mi říct. A že akorát se dostanu do problému. Samozřejmě, to nebylo možné vás vyhýrat před právníkem. To je celkem logické. Protože oni ho chtěli vykázat, já jsem řekl, dobře, pak odcházím já taky. Já vy nemáte právě tu zadržovat, já tady bez právníka nebudu. Takže tam to začalo, když jsem se jim začal vzdorovat, to se jim nelíbilo. No tak mi potom po pár asi nějaké době poslali přímo obvinění a začali to zase procedovat jinak. Ano, já jenom malou vsuvku pro naše posluchače. Petr Křipský, bývalý vyšetřovatel brněnské kriminální policie, zatčený byl 3. srpna 2011. Měl prodávat informace z trestních spisů, ale byl zproštěn tohoto obvinění. Dále Eduard Slanina byl bývalým policistou, působil ve funkci zástupce vedoucího územního odboru policie pro Brno-venkov. Byl zatčený také 3. srpna 2011 při prvním zatýkání policejní razie akce zvané Ázie. Miloš Almáši, toho jste také jmenoval, to byl vlastně nástupce Michala Tofla, který byl zastřelený. Miloš Almáši je bývalým členem brněnské hospodářské kriminálky. Zatčený byl také 3. srpna 2011 v rámci policijní akce Ázie. Spolu s Michalem Toflem v podstatě vytipovával oběti vydírání. Jak se tedy chovali členové Toflova gengu u vás ve firmě v Karviné? Cítil jste už tam v rámci nejenom toho vyptávání, jaké máte majetky a tak dále, a chovali se třeba nějakým způsobem arogantně?
arrogantně, nebo to bylo celkem jako standardní? Jo, bylo to hodně arrogantní, bylo to opravdu od začátku, jsem kontaktoval Bender, říkám, fakt tady to smrdí ti lidi, tady to je opravdu hodně špatně, to není v pořádku. Jo, oni se nechovají prostě jako policisté, já jsem podával vystoupení, bylo živo historicky mnohokrát, a říkám, tohle není standardní postup, nelíbí se mi to, něco tady je špatně. No a potom, když už se to vygradovalo, tak tam opravdu už začaly chodit ty vydíračky, prostě, že máme zaplatit. Tam dokonce byla schůzka pana Gressera s Tofflem, byl u toho, nebo poblíž stál vlastně i pan doktor Teringel, právník, který to i dosvědčil u soudu, že opravdu se toto děje, že fakt jsme byli vydíráni, že tady právě požadovali, tady chtěli dokonce 3 miliony za každého. Takže pak on nám to nějak vzkázal, že teda měl nějakou takovou schůzku a že oni si na tom trvají. Já jsem v té době žádné obchody s ním nedělal, neměl jsem moc kontaktu, říkám, ale já jsem nic špatného neudělal, nikomu nic platit nebudu. Jo, tady prostě konec, já se vůbec o to nebudu ani bavit. Takže to bylo odmítnuto, ta žádost o ty peníze, takže nás poslali k soudu, kdy zase bylo to zcela evidentní, že to měli zhodit, ukončit. Už tehdy tam byl i ten Rudolf Slaný, nahrál roli, když jsme přijeli na výslech, tak taky v Brně zase tam najednou byl vedle seděli, radili se. Opravdu šlo vidět, že jo, vedle měli kancel, byla to opravdu organizovaná skupina. Uh-huh. Oni tady zavětřili, že se u vás točily velké peníze a tak vás chtěli uvařit na nějakém spišleném propojení v rámci výslechu. Ten výslech potom proběhl, jak proběhl, jsme si řekli. Potom tady na vás po několika měsících přišlo obvinění, to bylo tedy jaksi fingované obvinění. Možná by bylo zajímavé, kdo pod tím obviněním byl napsaný. Byl to také Pavel Křipský. Křipský a ještě někdo tam byl. Ale jaký státní zástupce, to dozoroval? Rudolf Misák. To jsou zajímavé souvislosti. Myslíte, že státní zástupce, který ten váš případ dozoroval, byl podle toho, jak on postupoval, nějak zpřízněný s Tofflovým gengem, že jim nějakým způsobem mohl vycházet vstříc? Zaznamenali jste tam nějaké podobné náznaky? Zaznamenal, bylo to tehdy přes mého právníka, kterého jsem měl v Brně, a už tehdy se naznačovalo, že i on by z toho něco chtěl. A takže oni si tam fakt hrali každý svůj nějakou malou domu. Dokud byl ten Toffl, tak to podle mě asi plošně rozděloval. To znamená, zinkasoval, dejme tomu 3 miliony. Tak dostal Misák, případně jeho nadřízený, nebo někdo dostal nějakých pár set tisíc, tamten dostal pár set tisíc. Jo, takže oni si to dali dělili. Jo. Ta sukně tady tvrdila, že ona měla dostat 850 tisíc z toho balíku. Takže oni tam měli nějaký systém a podle toho si to dělili a podle toho fungovalo. Došlo k nějakým výhruškám hrubšího kalibru ve, řekněme, fyzické rovině, pokud nezaplatíte, nebo se všechno pohybovalo čistě v té rovině, řekněme, ekonomiky, justice, nátlaku této formy? U nás to bylo, nebo u mě, já jsem si fakt ten distanc držel, já jsem si je moc nepouštěl k tělu, takže u mě to bylo v té formě, že moc neměli šanci, vždycky tam byli nějací svědci, vždycky jsem si měl s nima poradit a i vím, že v tom Bohumíně se mi vykázalo, že jsem zavolal, že zavolám místní policii, takže to oni se báli, takže tam vždycky nějakou zpátečku pak dali. U toho Ladi Gressera tam to bylo horší, tam opravdu už přitvrzovali, dokonce si tam zajeli k němu pro nějakou směnku, tuším to tam bylo, ale to museli se ho zeptat, ale myslím, že není problém jako to zorganizovat. Vím, že tam on právě sídlil v České Lípě, takže že tam byli tam, jezdili tam ti policajti přímo k němu do firmy, do té sudovkárny jeho, ten natlak tam byl a byly tam už i ty výhrušky tím násilím, to už tam toho bylo víc. Severomoravský podnikatel Radomír Prus je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, my si dáme písničku, zahrajeme si a po ní budeme pokračovat dále v Tofflově gengu a potom i v další případu. Hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač CS, máme po písničce, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je naším dnešním společníkem ve vysílání severomoravský podnikatel Radomír Prus. Jak se dále v tomto případě angažovaly osoby doktorka Dana Kancírová, podle medializovaných informací partnerka brněnského advokáta Oldřicha Ševčíka, který měl být součástí Tofflova gengu? Ty informace čerpám z brněnského deníku. Ti na vás potom také nastoupili s dalšími požadavky? To už bylo během soudu. Tam potom ty požadavky byly, tady zase byl hodně ten Laďa, kde jsem mohl tu... To jednání vlastně s tím Ševčíkem a tuším tam byl ten jeho kolega nějaký právník, už se ho popravdě nepamatuju to jméno, tak tam ty natlaky byly, ten soud celý byl takový zvláštní, já jsem tam nechodil, teda já jsem to měl v nepřítomnosti, protože jsem odmítl se účastnit takové frašky,
ale víceméně se ukázalo, že s tím nesouvisím, je to nesmysl. No a ve finále právě přišel znova ten požadavek tehdy, že TOEFL je mrtvý a kancířova z toho měla slíbená se Ševčíkem 850 tisíc. Já si to proto pamatuju, že ta suma byla taková zvláštní. Mně přišlo úsměvné, že si dělí mezi sebou úplatky takto. Jo? To, čeká, že dají milion, půl milionu, 700 tisíc, jo? Ale 850 tisíc byla fakt zvláštní suma. Proto mi tak utkvěla v hlavě. No a tehdy jsem to právě odmítal razantně, že když už jsem si celou tou peripetii absurdity prošel, tak jako odmítám už komkoliv cokoliv platit a ani mě kouká hezky zprostit, jo? Že tu kauzu jsem vyhrál, takže trvám si na to. No a najednou se udála zvláštní zázračná věc, v ukončeném řízení si najednou paní soudkyně urychleně zavolala z VUT Brno znalce. Ten znalec později po letech přiznal tady u ostravského soudu, že opravdu mu bylo zavoláno, bylo mu vyhrožováno, že pokud neudělá posudek přesně podle pokynů, které chcou, tato skupina, to tím myslím teda policii a paní soudkyni, tak sám se dostane do velkých problémů. Takže toto on jim vyhověl, toto splnil. Jak jsem řekl, po letech jsem jej dokonce před soudem omluvil za to. A najednou přišla na novou rozsudek, demagogie, že odsoudí nás všechny naše zlé a v tu chvíli do toho stoupil pan doktor Brož. Ano, k tomu panu doktoru Brožovi se dostaneme v zápětí. Já jenom opět pro naše posluchače, abychom se nestratili v těch spletitých vazbách ohledně osob. Dana Kancírová, doktorka Dana Kancírová je soudkyní Krajského soudu Brno. Brněnský advokát Oldřich Ševčík je její druh, její partner. Byl v říjnu 2011 zatčený policejní inspekcí bývalé UOZ a okresní soud v Ostravě vzal Oldřicha Ševčíka do vazby spolu se dvěma policisty, Milanem Vítkem a Lubomírem Mokrým, mimochodem bratrem bývalého šéfa zbrojovky Brno a Českomoravského fotbalového svazu Pavla Mokrého. Tak to jenom tak jako na upřesnění. Jak tady proběhl ten soud následně, protože tam vyvstala také ta nepotvrzená podezření o podplacení soudkyně, to tedy vytvrdíte, že soudkyně Dana Kancírová měla být jaksi uplacená kým konkrétně? Právě těmi členy TOEFLova gengu přes jejího partnera Oldřicha Ševčíka? Ano, to byla součást skupiny, to byla celá skupina propojená později, když potom už jsem aktivně pracoval s UOZ-tem na vyšetřování toho, tak jsem se držel trošku dostal víc pod tu pokličku. Tak opravdu to byla propojená skupina celá, která to měla od finančáku až po ten soud zmaknuté. Uměli si to rozdělit, přidělit ty kauzy, takže víceméně pokud oni chytli někoho do osidel, tak ho zlikvidovali. Pro korektnost doplňme, že soudkyně Dana Kancírová souvislost mezi pracovním a osobním životem odmítá na dotaz médií. Nicméně vy jste se setkal s opakem, než co ona tvrdila v podstatě v rámci toho propojení. Tak, už co vidět teda, která žena dokáže oddělit osobní život od pracovního. Já to musím říct pro korektnost přece jenom. Další nestandardní věc ohledně toho znalečáku, znaleckého posudku, to jsme tady také probrali, to znamená soudnímu znalci volali policisté, tehdy členi TOEFLova gengu, aby napsal falešný posudek, je to tak? Nemůžu úplně přesně říct, jestli to byli policisté nebo kancíři, nebo dokonce to byli dohromady. Jo? On to nějak vypověděl, tady ten znalec, že prostě to bylo z těchto skupin, ale pochopil jsem, že to byli policisté. Ono to je někde zaznamenalo na tom krajském soudě, určitě by nebyl problém ty nahrávky najít a zpětně si to přehrát podívat se. Naštěstí to dneska všechno je zarchivováno. Vy jste tedy dostal 6 let nepravomocně soudním senátem, který vedla doktorka Dana Kancírová, soudkyně Brněnského krajského soudu. Následně jste najal doktora Brože z Brna. A nakonec ten případ byl odebraný Brněnskému krajskému soudu a předaný do Ostravy. Tady soudní senát vedla soudkyně Alice Erleová. Ten soud se táhl až do dubna 2017 a dopadl v podstatě jak? Byl jsem zcela zproštěn. Zproštěn. Všech obvinění. Já i bratr, i pan Gresser, všichni tři jsme byli zcela zproštěni. Tam ještě tomu předcházelo jiné rozhodnutí a to rozhodnutí bylo nejvyššího soudu, odvolacího soudu v Olomouci, kdy právě když jsem najal pana doktora Brože, který si ten případ vzal hodně za své, protože říká, víte, já jsem musel být rok v Kongu před revolucí, protože taky už se na mě chystali a chtěli mě zavřít, takže jsem tam musel rok být schovaný. A pak nakonec, že on i jeho manželka udělali slušnou kariéru po revoluční,
tak to vzal, když měl tedy problémy zdravotní, říkal, vy se mi líbíte, já vám věřím, to, co říkáte, je sice šílené, ale prostě uvidíme, zkusíme to. No a teď najednou s hruzou začal zjišťovat, že všechno, co jsem mu řekl, je pravda. Dejme tomu, nastala situace, kdy mu přímo volá Kancírová na telefon, on si ho dal nahlasit to, vedle měl nějakou kolegu právníka jako svědka, který to pak později dosvědčil soudu. A ona mu úplně natvrdo začala vyhrožovat. Začala mu vyhrožovat, že tu moji kauzu musí okamžitě jako mi vrátit, že ji nesmí převzít, nesmí se to motat, dělat se to vůbec nemíchá, no. Že nějaký mu udělá problémy, jo. Takže opravdu velice rázně ho začala zastrašovat. Ten pan doktor byl, že to je takový rázný člověk, ten si to prostě líbit nenechal, takže jí velice rázně vysvětlil, že mu může s proměnutím políbit něco a že ano, pak ho to utvrdilo v tom, že to, co dělá, je správné. A velice silně se do té obhajoby pustil, po prosudování jestliže dostal k závěru, že to je absurdní, úplně absurdní obvinění, vyfabrikované, tak to podal odvolání k Olomouckému odvolacímu soudu, který nám dal zcela za pravdu a zcela jasně řekl, že ten bod 11, kde jsme tam byli přilepení, je přílepek, který vůbec tou kauzou nesouvisí, tou skutečnou nějakou masou, kterou tam měli, a že se opravdu jedná o fabrikaci kauzy. S tím to bylo vráceno, následně po prostudování bylo opravdu dospěno k závěru, že tady je podjatost jednoznačná, takže ten, teď už nevím, jestli to učinil přímo minister nebo odvolací soud, nebo ty vnitřní instituce, já zase tak nevidím do nich. A ty potom opravdu tomu Brnu to odebrali, dali to tady na krajský soud a tady se udělalo opravné řízení, které se jasně konstatovalo, že máme pravdu, že jsme nevinní. Pavel Kuparovec šel do vězení na 7 let, vinným byl uznaný i Zdeněk Řehánek. Jak dlouho vás tedy vydíralo to Fluggang, kdybychom to tady měli zakončit, tuto epizodu? No tak oni, pak už to byly spíš následky. Vydíral v té době do toho soudu, to znamená to období, teď pak nevím úplně přesně 2006, 2010, někde v tom období. Potom už, jakmile už to bylo na tom krajském soudu, tak v té době jsme začali spolupracovat s UOZ-em, začali jsme rozkrývat celou tu skupinu, tehdy právě se mi UOZ-ťáci svěřili, že chcou useknout mnohem vyšší hlavu. Jo. To Fluggang nebyla hlava, ten Fluggang byl jenom spodina, která tvořila podhoubí, ale UOZ šel tehdy opravdu po té hydře, po té hlavě. A já už tehdy jsem je upozorňoval, že se nám bohužel začíná rodit něco podobného v Ostravě. Že už tady mám prostě zase krajského ředitele finančáku, který z hodou okolností se Slaninou se znali, jezdili spolu na školení, jo, je prokazatelné, že spolu měli spojitost a ten mě vlastně začíná už taky tady vydírat, že se nám tady rodí druhá buňka. Stejně s kým se znal ředitel finančáku, já jsem to nezaregistroval. To byl krajský ředitel finančáku Šafarčík, tady Ostravská, a znal se právě s tím Slaninou, který pracoval na to finančáku v Brně. Jasně. Takže tam ta propojenost byla. A trošku jsem měl až pocit, jak by si mě přehodili hoši. To znamená, neuvěřitelných 12 let tady u nás v Česku je možné, aby někdo někoho vydíral. No 14. Celá ta kauza trvala, do pravomocného rozsudku to trvalo 14 let. A dodnes jsem od státu nedostal ani korunu odškodnění, dostal jsem pouze dopis, že ministerstvo je přetíženo a moji žádost, že teda, že je v pořadí, že ji určitě zpracujou. Jo, je to už přes 2 roky, možná tak, 3. To určitě zpracují. Čekám. Stále trpělivě sedím a čekám. Já si myslím, že ta trpělivost bude asi hodně bohužel na místě, takže 14 let člověk nenajde zastání, 14 let permanentně pod tlakem skupiny, která měla kontakty na soudech, na státním zastupitelství, na policii, na finančních úřadech. A teprve až po 14 letech se vám v tom našem českém bordelu podařilo vysekat z trápů justiční policejní mafie doslova a do písmene. Kolik vás to tedy stálo, všechny ty soudy, advokáti, právníci? Vyčísloval jste to třeba nějak? No, miliony. To, tyhle věci jsou, dá se říct, nevyčíslitelné, protože jako to je, víte, člověk opravdu podniká, teď nechcete vrhnout špatné světlo na zaměstnance, na obchodní partnery, dejme tomu jedna fúze velká nám padla jenom proto, že přišli Němci, vytáhli si někde, měli nějaké svoje zdroje, a vy jste tady stíhaný za nějaký podvod, jo, to nám neprojde prostě v našich metodikách, my to nemůžeme takhle schválit, jo, takže se šlo docela z velké fúze. Jako opravdu ty následky byly velké, ale ve srovnání s tím, co přišlo potom, tak ještě to byla sranda. No. Bohužel, to člověk ještě v tu dobu nevěděl. To si myslím, že byl možná takový kalkul těchto gaunerů, kteří si dobře spočítali, jakou částku mají po kom požadovat, aby se těm obětem vyplatilo tu částku vysolit na dřevo,
3 mega, nech se s nimi přetahovat po soudech a dojdou k té samé částce plus minus. Takže zaplať. Určitě, bylo by to mnohem levnější. No, přesně. Takže zaplať, budeš mít klid, anebo se s námi suď a v obou dvou případech vysolíš plus minus tu též částku, možná i vyšší. Ale ten klid byl to taky nejistota, protože oni mohli přijít za rok znova, že? No, právě základ je, já to chci všem doporučit, nikdy neplaťte. Nikdy. Opravdu nikdy neplaťte. Základem vydírání je, že ustoupíte. Já vím, že vás čeká těžká peripetie, jako mě, ale opravdu, jakmile jednou podvolíte, protože v rámci toho vyšetřování s OZ, které jsme vedli, až dokud vlastně OZ nezlikvidovali, tak, dá se říct, ti sami gauneři, tak jsme opravdu viděli ty lidi, kteří platili. A ti, kteří se namontali do toho, že platili, tak oni opravdu, to je docela hezký příklad, je tady pan Tesařík z Frýdku Místku, to je vlastně v té druhé kauze. S tím jsem se seznámil až během toho vyšetřování a ten by vám povykládal opravdu velice zajímavý, jak vypadá člověk, který platí. Jo, kdy oni vás vyždímou, zavřou vám syna, jo, a oni, čím víc jim platíte, tak se víc tou namotáváte. V roce 2013 si tady schválili úžasný zákon, jo, tihleti zločinci. Ten zákon se jmenuje o podplácení, takže dneska do té doby to fungovalo tak, že byste platil, ale šel jste na policii a prostě spolupracoval jste v odhalení toho zločinu, tak jste byl klíčový svědek, abyste usvědčil toho korupčníka. Dneska nemáte šanci odhalovat korupci. V roce 2013 tito zmrci, doslova, já to už neumím jinak nazvat, prosadili schválení zákonu, že ten člověk bude obviněn také. Že vlastně podplácel, to je vlastně taky zločinec. Takže z obětí vydírané, která jednou zaplatí a podvolí se na plaku, se stane v tu chvíli zločinec, který musí počítat s tím, že půjde před soud. Ten soud ho nakonec očistí, jo, když si dá práci. Jo. To není zas tak jako zas dramatické, on ty soudci jsou rozumní, tak to pochopí. Ale ta prokuratura, která je opravdu dneska mafiánská, tak vás tam požene, aby právě všem ukázala, koukejte, jak dopadnete, jestli se nám postavíte. Takže dneska máme zákony postavené tak, že když vás namotají, vy tomu tlaku podlehnete, jednou jedinkrát zaplatíte, tak už vás budou vydírat věčně. A pak vám nastane úplně ze života peklo. Znamená, že vy víte, že vy nezastanete potom zastání jak u těch soudů v rámci prokuratury, respektive státního zastupitelství, tak i u těch zločinců v podstatě na obou březích vy nemůžete bezpečně ukotvit. Víte co, to nedostanete ani teď. Já bych měl tady krásný příklad těch ekoteroristů, jak nás tady vydírali před, já nevím, kdy to bylo 3 lety. Tam jsme už přesně viděli, jak máme metodicky postupovat, ale když jsem se, dejme tomu, spojil s tehdejším NCOZ, po rozprášení UOZ a žádal jsem po nich koordinaci, odposlechy, jo, jednotku, že máme na to hodiny, aby jsme to rozkryli a lapli za ruku, tak víceméně mi řekli, že vlastně to ani nespadá do jejich kompetence. Tak já říkám, takže škoda velkého rozsahu, vydírání, zneužití pravomoci veřejného činitele, protože v tom nakonec jeli i úředníci jistě, že? Tak to nespadá do vaší kompetence. Takže naštěstí tady byl velice rozumný jako na klasické krajské kriminálce policisté, těsní, poctiví, takže se nám povedlo operativně rychle se spojit s nima a s nima jsme to fakt úplně vzorově, učebnicově vyřešili. Ale zase nastal stejný problém. Tady ti gauneři tady řadili 10 let. A 10 let jim tady asi tak 100 firm, co mi potvrdilo, že jim zaplatilo. Jo, aby jim nezdržovali ty stavební povolení. Uh-huh. Po nás je 1,4 milionů. Kdybych jim je dal, v tu chvíli už by byl zase na lavici obžalovaný. Naštěstí jsme to zvládli zprocedovat a peníze jsme nemuseli předat při tom monitoringu. Ale když jsem potom žádal ty ostatní firmy, aby se připojili že k nám, tak jich právníci řekli, ale oni vás obviní. Jo, protože prokurátor to prostě takhle vyhovuje. Jim to, jo, ta metodika je tak daná. Takže nakonec se celá kauza musela postavit jenom na nás, protože všichni ostatní už zaplatili. A podle toho debilního zákona by to bylo 100 lidí před soudem. Takže jak v této zemi chcete odhalovat korupci a vydírání? To je skoro nemožné. To jsou neskutečná slova, neskutečné věci, které tady rozebíráme. Dáme si písničku, zahrajeme si a potom se přesuneme k další kauze, k další epizodě příběhu severomoravského podnikatele Radomíra Pruse. Vítek je vaším společníkem, od mikrofonu vás zdravím, posloucháte Svobodný vysílač, písnička je na cestě, hezký večer. Naším hostem na Svobodném vysílači zůstává stále severomoravský podnikatel Radomír Prus, který nás provází dnešním vysíláním, který byl vydíraný toflovým gengem a nakonec to tedy obstál. Jenže to nevěděl, co ho čeká. Bohužel.
Probrali jsme tady Toflův gang. Posuňme se do roku 2013, kdy jste vlastnil společnost na recyklaci plastového odpadu Excelsior Group v Bohumíně a její dceřiné společnosti. Vaše firmy v Česku, v Polsku i na Slovensku do dubna 2013 zaměstnávaly asi 400 lidí a dosahovaly obratu kolem miliardy korun. A tehdy začal druhý úder. Všechno to začalo kontrolou ve vaší firmě Excelsior Group v Bohumíně a následně obviněním vašich společníků z úvěrových a dotačních podvodů. Celkem 315 milionů korun. Angažoval se tu finanční krajský ředitel Břetislav Šafarčík, kterého jsme zmínili v předchozím vstupu, k němu se za chvilku dostaneme. Ale ten scénář tady byla, to jste právě hovořil o propojení Eduarda Slaniny a Břetislava Šafarčíka, kteří se znali. Ten scénář byl vesměs podobný jako právě u Toflova gangu. Jak to vlastně všechno tady začalo? Tady to bylo pro mě vlastně ještě tvrdší, protože tady to šlo úplně přímo mi na tělo, že dá se říci v mojí lokalitě. Takže začalo to tím, že si finanční úřady uspořádali nějakou akci na mém hotelu Excelsior v Horní Lomné a už tam jsem byl teda představen místním ředitelem finančáku, pod kterého jsem v té době spadal jako firma v Bohumíně. Jako nejúspěšnější tady podnikatel na Karvinsku, nejrychleji rostoucí a s obrovským progresem, který má velkou budoucnost a ten kraj někam posouvá. Jo, chci jenom připomenout, že i Miloš Zeman mě označil za Baťu 21. století, když navštěvoval mé továrny a viděl ty technologie, které teda údajně podle obžaloby neexistují. Tak už asi nějaké fotky právě pana prezidenta tam dám u těch technologií. Aby to bylo vyvráceno. Takže v té době já jsem opravdu byl na obrovském zestupu, byl jsem tedy už i v Unii malých a středních podnikatelů v parlamentu, zastupoval jsem tam, já jsem tam dělal víceméně takového ombudsmana těch podnikatelů a ta hvězda moje rostla, měli jsme fabriky v Čechách, v Polsku, na Slovensku, rozrůstali jsme se, ministerstvo tedy prvé životka, potom průmyslu, za náma chodilo, ať si bereme dotace, že tak, jak my to máme postavené, ten systém, že to je naprosto úžasné, po první dotaci recyklační, kdy už na linku původní, kterou jsme měli postaveno ze svých peněz, nás ministerstvo vyzvalo, ať postavíme mnohem větší kapacity, protože se Česká republika zavázala plnit nějaké kvóty, které by bez nás nesplnila, takže my na základě toho jsme dostali nějakou dotaci a tu starší linku jsme odstěhovali do našeho závodu v Doxech a v Bohumíně jsme postavili linku trojnásobné kapacity a trojnásobné velikosti. Ta už byla podpořena evropskými fondy, ten projekt byl tak úspěšný, že jsme byli vyhlášeni nejlepším dotačním projektem České republiky, byli jsme dáni za vzor, za celou metodiku, za celý postup, jak jsme to udělali, i rychlost. Dokonce naše ocenění viselo na ministerstvu životního prostředí, na chodbě tam přímo byla plaketa taková, nebo taková fotka s náma. No, ministerstvo životního prostředí následně řeklo, vy jste super, ale vy jste úplně inovační, takže my vás přiřadíme pod MPOčko, pod inovace. Tam je mnohem víc peněz stejně na tyhle ty firmy a Evropa strašně chce, aby takové firmy začaly v těchto postižených regionech, jako je ten náš Uhelný, Karvinský, aby rostly a skvětaly. Proto vyčlenila na ně peníze a ty peníze jsou vaše, prostě ty vám patří a tvořte, stavíte a hlavně zvětšujte kapacity. Takže my jsme poslouchali, takže na základě toho jsme vytvořili projekty, ty projekty nám opravdu vycházely, nás měli rádi a to jeden projekt za druhým nám krásně šlapal, my jsme se zvedali a jsme vytvořili v Bohumíně, dá se říci, největší továrnu v Evropě na kompletní zpracování petových materiálů, to znamená pet láhví. A dokonce dodnes tam jsme postavili i největší regranulační mašinu na světě, která je velká jak dům a umí regranulovat až 50 000 tun PET láhví ročně. Takže všechny takové ty úspěchy byly fajn. Bohužel v té době právě bylo to zasedání na tom mém hotelu, tam jsem byl takto teda představen. No už tehdy mě mrazilo v zádech, když mi pan Šafarčík začal sebe zhazovat, jak on je malá nula a nic, a jak se vedle mě cítí malý, jak já jsem strašně velký, jak mě všichni o podřízení chválí z toho regionu, jak jsem, a bylo to takové závistivé, strašně závistivé. No a pak nastoupil do auta, odjel, v tu chvíli dal pokyn své jakby pravé ruce, ať udělá špinavou práci a najednou za dva týdny nebo kolik na to jsem jel, mi naběhlo 50 celníků a dva, pod, no, 25, tak asi je to pardon, tam bylo 20 z Karviné, 7 bylo z Ostravy a 2 byly z finančáku z Ostravy, takhle je to úplně přesně.
Takže nám tam naběhli, obsadili nám fabriku bez jediného papíru v Bohumíně, bez jakéhokoliv důvodu. Volali mi tehdy jednatel, co má dělat. No, říkám, no nic, no, tak prostě zavolali policii, normálně místní. A tady prostě oni musí mít přece nějaké povolení k prohlídkám a tak dále. No, takže když to učinil a oni opravdu přišli, no tak mezi čase se najednou zjistilo, že když jsme začali konfrontovat velitele Calňáku z Karviné, tak říká, ale chlapi, já za nic nemůžu. Mě tady volají z ostravského finančáku, že tady mám rychle jet se zasahovkou, že tady je 50 ilegálů. Já vás znám, já vím, že vy tady máte všechno v pořádku úplně, tak já jsem sám z toho v šoku, když jsem tu přijel. Takže se omluvil, říkali, že žádného ilegála tam nenašel a hned odjeli, jo, velice slušně, korektně. Takže zůstal tam už oslabený teda ten nějaký pan Hanák ještě s nějakým pánem, který ten zásah vedl. No a ten, tam si tam furt držel ty svoje 6-7 celňáků z Ostravy, kde se tvářil jako pomalu, jak by jsou jich bodyguardi. Naběhli nám do účtárny, chtěli nám zabavovat účetnictví a další věci, takže potom jednatel reagoval, takže přivolal policii místní a prostě žádal jich vykázání, že nemají žádný dokument, opravdu na průkazku finančního úřadu Ostrava. Jedna tuším, který vůbec s my neměli nic společného. V té době jsme ani pod ten kraj nespadali. My jsme spadali pod Bohumínský finanční úřad, který byl samostatný a spadal dále pak pod Karvinou. A byl jsem takový nějaký humbuk, který nějakou skončil nějakou plichtou a po příjezdu policie místní byli nuceni tito lidé odejít. Následně teda jsem dal k svému správci daně stížnost, že něco takové absolutně nepřípustné. Ten se mnou souhlasil, že ani on nebyl informován, což je nemožné, že jakákoliv kontrola, která byla provedena jiným orgánem na jeho území, musí být nejen s jeho souhlasem ale a vědomím, ale i s účastí našeho správce daně, což se nestalo. Takže i on podal stížnost, že tady toto je nepřijatelné. No a následně ta už šla teda ke krajskému řediteli Šafarčíkovi, pod kterou tento pan Hanák a Strko, že další no. spadali. To znamená, abychom to tady pochopili, na základě falešného obvinění z ukrývání 50 uprchlíků, ilegálních uprchlíků, k vám vtrhlo 20 těžce ozbrojených policistů nebo 50, tedy v podstatě takové obvinění si může smyslet kdokoliv celníku, kohokoliv. Celníku. Celníku. Finančák si více mi asi může dovolit všechno. Nasledovalo, že mě pan Šafarčík teda pozval na oběd, kde se teda vyříkáme. Tak já jsem to přijal, ale chtěl jsem, aby ten místní správce daně byl u toho, takže jsme tam šli společně. A bylo to v Ostravě vedle soudu kousek, v takové restauraci v Podloubí. Tam víceméně jako se tvářil, jako, no, že těho lidi, že sice mám pravdu, jsou takový divocí, no to víte, a takové obšerní, jak on rád hovoří, fráze, ale ve chvíli, kdy právě ten správce, který u toho byl, odešel na toaletu, tak mi řekl, že začal jsem trošku jiný rozhovor na téma, že jsem úspěšný podnikatel a přece musím chápat, že o úspěch se musím umět rozdělit. A když jsem se ho zeptal, jak pak si, pane řediteli, představujete to rozdělení tohoto úspěchu, tak mi sdělil, že aby teda si dal tu práci a tyhle ty svoje divoké lidi udržel na úzdě, aby mi teda takové problémy nedělali každý týden, takže přece 200 000 měsíčně je pro někoho mého formátu zanedbatelná částka. Takže jsem mu po zkušenosti s toho slovce řekl, dobře, já se poradím se svým společníkem a dám vám teda vědět. Tohle vám sdělil šéf krajského finančního úřadu Ostrava Břetislav Šafarčík, že chce 200 tisíc? Jenom tak? Tak nejen tak, že jo. A vy jste na ně podal třeba stížnost nebo žalobu z vydírání, protože tohle je opravdu výpalné, jako jo. No to je, tak berte si zaprvé, veme si ten, to byl tučně rok 2010, jo, takže rok po pádu Mirka Topolánka a nastupu Nečasové vlády došlo k úplné destrukci systému. No, opravdu mafiáni ovládli stát a tyhle ty, nebyla už nad nima žádná pevná ruka a tyhle ty buňky, které do té doby, tady když si, že byli lihaři, kteří dělali prostě nějaké svoje věci, byly tu LTOčka, ty byla trošku jižněji. A tyhle lidi byli propojeni jak s celňáky, tak s policisty. A platili jim výpalné za to, že vždycky přimohořili oko, jo, a hrali takovou svoji hru a dělali se vlastně o ten zisk. K tomu byli jste, že v tom měli finančák, který taky dostával svoje peníze z tohoto biznesu a byli v tom i prokurátoři, kteří taky měli svoje, dokonce někteří soudci. A teď najednou přišla tehdy lihová aféra, že jak umřelo 50 nebo kolik lidí a dá se říct, že opravdu tehdy OZ zasáhl a vymítil prostě nelegální stáčerny. Byli na nule, úplně zlikvidoval.
No a teď těmhle rozjetým partám najednou zmizel biznis. Ano. Ale oni pořád měli své výdaje. Jo? My během toho vyšetřování z OZD jsme zjistili, kolik dneska státních zástupců je závislých na kokainu. Je to hrozné. Jo? Mají různé sexuální úchylky. No a to dokonce nejenom pedofily, ale i zoofily. I toto vše bylo odhaleno v rámci těch vyšetřování. K tomu se dostaneme. A tyhle skupiny jsou neskutečně propojené. A to není, že oni by měli kamarádi. Oni jenom prostě teď musí držet pospolu a kryt se navzájem. Protože i když on nebude kryt někoho, kdyby tomu bytosti nesnáší, tak se bohužel může zase ukázat něco jeho, co ten ví na něho. Jo, a tato propojenost vytvořila tohleto hrozné podhoubí, které eskalovalo v to, že teď si řekli, takovou budeme, kdo bude platit teď. No takže nakonec se dohodli, tak nemáme už teda lihaře, ale lihaři nám můžou pomoct s tím, že bychom začali vydělat podnikatele. No, tak nějaké další kavky prostě si najít. Kavky. Takže jenom z informací, co já mám, tak tohleto vypálené platilo tady stovky podnikatelů. Mimochodem Řetislav Šafračík stále setrvává na té pozici funkci v rámci krajského finančního ředitelství, nebyl odvolaný? Ne, po mém návratu ze sešel, kdy to jsem opravdu apeloval i na vládu, na premiéra, na všechny, ukazoval jsem mi ty podklady, BISKA mi dala za pravdu, že mám pravdu, že opravdu došla k stejnému zjištění, tak byl odvolán. Vy jste se tedy vzepřel zaběhaným pravidlům, odmítl jste platit výpalné, což se ale neodpouští, protože by to mohlo eventuálně inspirovat i ostatní podnikatel, aby se k vám třeba přidali. Co následovalo poté? Jaká byla ta propojení třeba mezi finančním úřadem a policií, která se vám podařilo rozkrýt? Tam šlo o to, že nezaplatí, je vzdorovitý, takže že musíme ho dát mu za vyučenou. A i pro příklad ostatním, aby náhodou se nám přesně nezbouřili. Takže nastoupila další fáze. Prvé to byla, teď došlo k propojení právě nějakého vyšetřovatele Chureho, který byl jedna z jich oveček, nebo propojen s nima nějak, což se taky prokázalo během toho vyšetřování, že ty vazby tam byly. To byl plukovník z UOZ tady, pane. Ne, to byl z prvé to bylo FIPO, to byla UKFK, a potom tady. To bylo UFK. A v rámci FIPA, tady to dozoroval, tuším státní zástupce Bagar, se snažili to rozjet, ale on jim to stopil, že prostě ne, že tam fakt nic není. Nevěděli pořád něco, furt chtěli zleva, zprava. V mezičase došlo, na to jsou opět svědci, kdy ještě pan Šafarčík přišel na poradu a vítězoslavně hodil na stůl Hospodářské noviny, kde byl Excelsior uveden jako nejúspěšnější česká firma v té době v čerpání dotací. A měl tam právě nějaké takové narážky, že tak si teda podíváme na ty dotace, jo, a tady teda je chytneme už pořádně něčím. Následovalo obrovské množství kontrol. To si nedokážete představit, jak kolik kontrol může jedna firma mít. Jo. Vždycky pak si tě kontrolu, nevím, jedno například združená kontrola, sociálka, zdravka, jo, celé nějaké všechno možné. A já už se ptám, tohle není možné, řekněte mi, co zatím stojí. A pak mi teda vždycky tíše prozradili, víte, to je na udání a to je právě buď přímo z policie, nebo přímo z toho finančáku. V Praze jsem měl ty samé informace, že neustále nás prostě tam jdou pomlouvá, špiní, snaží se nám ublížit, posílá podněty na ministerstva. Takže opravdu ti lidi nám vytvořili, dejme tomu, 10, 20 kontrol během 2 let. To bylo opravdu nepříjemné, byli všechny, ale skončili dobře. No, oni naštěstí, ty lidi, konzole, ty kontrolory, ty zvládnuté neměli. A ti dělají podle svého nejlepšího svědomí a všechny výsledky všech kontrol našich dotací, zaměstnanosti, nelegálního zaměstnávání, já už nevím to všechno, všechny skončili, dá se říct, bez výhrad. No, pak se mají s nějakýma úplně drobnostkama. Ale všechny byly skončeny pozitivně, že je vše v pořádku. Jejich poslední šance tedy byla udělat iniciální kontrolu přes SFŽP pod ministerstvem životního prostředí. Těm kontrolorům, kteří tam přišli, tak přímo plukovník a podplukovník Chury vyhrožoval přes telefon. Oni se nám s tím svěřili, před asi třemi svědky. Přímo dokonce při té kontrole jim volal až tak dalece a přímo jim nařizoval, jak má výsledek, že má skončit negativně, jak má být špatně. Takže oni tomu tlaku podlehli, tu zprávu vystavili negativně a následně, protože, jak jsem řekl, jo, ty tlaky byly ze všech stran, tak oni naštěstí nemůžou proceduru vracení peněz inicializovat, takže to musí dát pod finanční úřad. Ten si tedy myslel, pan Šafarčík, že má pod kontrolou a skončí podle jeho instrukcí, ale oni se mu zbouřili podřízení. A ty dámy byly opravdu velice slušné a velice korektní a řekli jasně, tady se fakt nic nestalo.
Takže následně se ještě řeklo, dobře, dáme na ÚOHS podnět, nebo oni teda jako finanční, aby oni byli kryté, takže dali podnět na ÚOHS, jestli ÚOHS taky v tom něco špatného spatřuje. No a ÚOHS přišel výsledek, že vše naprosto v pořádku, že ani oni tam nic nespatřují. Tudíž jsem byl informován, že kontrola bude ukončena se zdárným výsledkem, že vše je v pořádku a vypadalo to, že je to takový šachmat, že to prostě už to skončí, jo? Protože už dál už nebylo co. ÚOHS kontrola opravdu úplně vše. No vy to, říkáte, to že dál už nebylo co, ale tam byly vyslýchaní i další lidé od vás, vaši zaměstnanci. Ty výslechy, co tam se snažili prokázat? Protože si předvolávali vaše zaměstnance na výslechy taky. Oni ti zaměstnanci přišli, že pak za náma šli, svěřili se, říkali prostě dívejte, oni si to pak už nahrávali dokonce ti zaměstnanci, jo, takže jsou i nějaké nahrávky. Oni na ně činili nátlak a bylo to tím stylem, kdy jdeme tomu jedna paní, ta to podepsala policii do protokolu, vypověděla, že prostě jí začali předestírat živé informace, to znamená, já jsem zločinec a podívejte se, jaké má auto a jak tam mají, jo, a takové věci, prostě majetkové a to, a to je hotová věc a to je gauner a všechno. Takže ona opravdu z toho byla úplně vyděšená, říká, že teď já je znám, to všechno u nás funguje ve firmě. A pořád se je snažili zmanipulovat, aby nám víceméně ti naši vlastní zaměstnanci škodili, což se jim naštěstí nepovedlo, ti lidi byli k nám loajální a byli v pohodě, aspoň ti normální, jo. A takže tady ten atak byl velký, ti lidé se jim ale taky vzbouřili, takže viděli, že tudy to taky nepovede a nepovede se jim to. No a jak jsem řekl, poslední šance byla, my jsme teda potom už se ozvali, jedna to náš volal přímo podplukovník Churemu a říká, co to tady děláte, jako jestli máte, ti lidi za náma chodí si na vás stěžovat, takže prostě pokud něco po nás chcete, tak sem přijďte, my vám dáme všechny podklady, my všechno máme v pořádku, ale přestaňte nám tady zastrašovat zaměstnance, jo, a ohrožovat firmu. Jasně. Znači ten byl teda zaskočen, to nečekal, takže mu arrogantně odpověděl, že až bude s ním chtít mluvit, takže si to udělá po svém. Jo, k tomu si zkoušel už pak domluvat soukromé schůzky s našimi zaměstnanci, dokonce snažili se nějak kontaktovat jakby neveřejně tyhle ty naši jednatele a lidi, kdy už teda pravděpodobně šlo o to, kdy chtěli své výpalné. Mě už taky tehdy bylo sděleno, že tady existuje za ně nějaký člověk, který v rámci policie za ně vybírá peníze, když se mu zaplatí, tak dají pokoj. Později jsem pak zjistil, že to mluví ten plukovní vlád. No a já jsem už tady byl velice unavený, dokonce říkám, uvažoval se o nějakých mojich funkcích v Praze vyšších, kde bylo mě zájem, ale já jsem si potřeboval odpočinout, takže tehdy jsem říkal, dobře, já tady mám jako pracovní cestu do Dubaje na Seychely, až se vrátím, tak se k tomu sednem. V té době už jsem kontaktoval ÚOZ v Praze a v Ostravě. V Ostravě jsem teda se dohodnul, že připravím po mém návratu podklady. Ty podklady, že dám, odvezeme teda přímo Šlachtovi a zkusíme to začít řešit pod Prahou, protože jsem právě i těma Ostravákama byl upozorněn, ať to hlavně nepodávám přes Ostravu, že to je všechno popropojované a že i oni tam mají kavky, jo, takže by mohli nám to prostě vyzradit, vytáhnout to ven. To znamená, k těm Seychellům a k další etapě, další epizodě vašeho příběhu se vypravíme po písničce. Na vás tedy tlačili 20 kontrol, všechny jste ustáli. To samé dotační tituly, i ty pokoutné výslechy vašich zaměstnanců. Všechno dopadlo dobře, splnili jste veškeré povinnosti, náležitosti. Vy jste ale právě v tu dobu plánoval cestu na Seychely, kde jste měl ale nemovitost, respektive přechodné bydliště. Létal jste tam opakovaně i předtím. A plánoval jste právě vaší dovolenou i tam. O tom si budeme povídat po písničce. Severomoravský podnikatel Radomír Prus je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička je na cestě, po ní pokračujeme. Severomoravský podnikatel Radomír Prus zůstává stále naším hostem, provází nás vysíláním Svobodného vysílače. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My se dostáváme k další etapě, k další fázi příběhu Radomíra Pruse. Vy jste tedy v tu dobu dubnu 2013 plánoval cestu na Seychely, kde jste měl také nemovitost, respektive přechodné bydliště, létal jste tam opakovaně i předtím. Já se vás zeptám, jak to bylo tedy na začátku s těmi Seychelami? Vy jste tam plánoval cestu a oni vás jaksi monitorovali, to znamená, oni velmi dobře věděli, kdy se na ty Seychely chystáte. Tak já vlastně teď už trošku budu vlastně vykládat a hned vytáhnout informace ze spisu a s kterýma ostatně nakonec se stotožnil i krajský soud, když potom po letech na zatýkač zrušil. V té době oni mě perfektně monitorovali. Bylo tam
dokonce jsme později zjistili, že už v lednu, to se mi povedlo v Bruselu zjistit, dokonce jsem tu zprávu četl, si zavolali Olaf a chtěli k tomu připojit Olaf. Olaf přijel v lednu, podplukovník Chorý jim ukázal celý náš spis na nás, chtěl je do toho vtáhnout, aby to bylo, že jo, masovější ta akce na nás, ale Olaf odmítl se připojit. Jo. V retorice Olafu to znamená, že když se nepřipojí, jste nevinní. Olaf, oni fungují obráceně. Takže oni prostě, když někde něco nezhledají, tak se nepřipojí a tím pádem říkají, že jste v pořádku, že jste nevinní. Takže oni to odmítli a odjeli, tu zprávu jsem viděl interní, ukázali mi v Bruselu. Po letech. Takže tam nastal ten moment, já jsem si asi zhruba 2 týdny zařizoval letenku, protože ona byla dost složitá, já jsem si to musel rozdělit, to znamená let na Seychely, potom do Dubaje, přestupy, tam jsem měl zase nějaký týden zůstat a tak dále. Byla to taková okružní cesta spojená s prací. Takže přímá linka vlastně neexistuje na Seychely, že z Prahy. Jednak není, ale jinak já jsem měl i v Dubaji. Já jsem tam měl v Dubaji nějaká jednání, takže já jsem si to rozdělil. Jasně. Aby mi z toho udělali více letenek, které vlastně v tom kruhu budu moci takhle pak se vrátit zpátky domů. Takže já jsem to měl naplánované a na těch Seychelech jsem víceméně byl 3 dny jenom, jo, a já opravdu jsem ten 4. den měl odletět do té Dubaje. A oni to přesně věděli. Oni to bylo, celý ten itinerář byl na mailu a oni čekali do poslední chvíle, kdy se všechno zaplatí, ty letenky se zprocedurou a budou mít finální letenky. To nastalo v nějakém dni a zajímavé je, že v ten samý den si dali žádost o realizaci. Takže oni přesně, a dali si to přesně tak, aby jim to vyšlo na to pondělí. Pátek vy jste odletěl, v pondělí byla realizovaná ta další razy, které se dostaneme za chvilku. Protože oni věděli, že v úterý už přeletím do Dubaje. Ale oni tam kvůli, že jo, historicky Krejčíř a tyhle ty image mediální, takže oni zemi chtěli udělat druhého Krejčíře. Takže oni prostě mi potřebovali uvěznit na Seychelle, ne v Dubaji. Protože z Dubaje bych se nějak dostal zpátky, ale oni mi potřebovali mě uvěznit tam, protože věděli, že není přímá linka, bude tam ten příběh toho Krejčíře, jo, udělali ze mě Galnera. Jo, takže tohle to bylo nějak namyšlené a tak se to nějak dali realizovat. On ale trošku je ten soudce, už samo o sobě ta celá žádost byla zvláštní, protože na to použili tam už tedy dozorový státní zastupce Karel Kalda, který to vlastně ve spolupráci s ním tvořil, tady toto, tak si zašel a vytipoval si soudce nějakého Delonga, který v té době byl, dá se říct, mladé ucho na pokutách a přestupcích, takže najednou o realizaci na multimiliardovou firmu, zásahu 150 policistů, mezinárodních zatýkačích a dalších věcech rozhodoval absolutně nekompetentní mladý soudce, který dělal dopravní přestupky. A ten celé pak 3 roky mě vlastně rušil zatýkače, kdy já jsem pořád žádal o zrušení zatýkače a vrcholem všeho bylo, že mi napsal, máme tu, moji právníci to mají založené, že ať nedáváme mu už žádné žádosti, že on bude stejně postupovat podle toho, jak mu říká státní zástupce. Tohle vám napíše nezávislý soudce. Takže oni schválně tady udělal chybu, ale mě možná tím poškodil život, aniž si to uvědomil. Takže nemyslím si, že on by byl součást toho, on spíš byl takový ten s proměnutím trouba, kterou si vyhlídli a kterou zneužili. Ten snaživec takový, jak se. Oni tedy schválně s tím povolením vyčkávali až 13. dubna 2013, tedy odletíte, až budete pryč, aby vás mohli obvinit, že jste jaksi druhý Krejčíř, který dělal podvody a těsně před tím zásahem jste jako utekl na Seychely, ta dovolená ale byla plánovaná, jak jsme si řekli. Oni velmi dobře věděli, že se chystáte na Seychely. To se stalo tedy v polovině dubna 2013, vy jste tedy 13. dubna odletěl a ten zásah a zastrašovací razie 150 zakuklených policistů se samopaly se odehrál pár dní na to. Tedy. Jak ten zásah probíhal? Ta razie předtím to byla demo verze, jakási nebo light verze a těch 150 policistů to už bylo opravdu na férovku na tvrdo. To byl masakr. Tohle fakt bylo likvidační. Tohle mělo za úkol mě dohnat k sebevraždě. No, tohle já proto říkám, já ty lidi obvinuju z pokusu o sebevraždu. No, protože oni opravdu mě chtěli, respektive pokusu o vraždu formou nucené sebevraždy. Ti lidi, ten útok byl drsný, opravdu nám zasáhli všude. Bylo to 150 zakuklených policistů, to nejtěžšího ražení. Vpálili do domu mé bývalé manželky, mojím dětem prohledávali aktovky, ale ve skutečnosti všichni přiznali, že vlastně nic nehledají. Ani u těch razí, oni tam neměli co hledat, tohle byla účetní záležitost. Obvinění bylo absurdní, protože tvrdili, že žádné stroje neexistují. Dotace jsme si prostě jenom vytáhli a ukradli a odeslali na Seychely. To ještě byla další taková fraška, kterou si pak sami jistí, že vyvrátili, že všechny toky finanční jsou přece celá evidentní.
takže jestliže na žádné světě nikdy ani koruna neodešla. Tak dneska v digitální době je to celkem jasné. No. Takže začal masivní zásah, který opravdu byl strašně brutální a tvrdý. Vlastně mého společníka, jednatele a účetního zavřeli do předběžné cely. Snažili se zlomit psychicky, firmy taky, lidi se nám snažili zlomit, ale dá se říct, že se mi to nepovedlo. Bylo to sice drsné psychicky pro mě ta zpráva zastihla ve chvíli, kdy jsem si jel koupit žebřík, že jsem tam potřeboval něco opravit a najednou mi volá manželka mého společníka, co se stalo. Takže jsem se, to bylo opravdu jak ledová sprcha, začal jsem se z toho probouzet a na rovinu já ani dneska pořád, po tolika letech, po 7 let, nejsem schopný tohleto pochopit, jak je možné v právním státě, aby se takhle mohlo postupovat proti podnikatelům, který řádně platí daně. No i kdyby to účetně byla jakákoliv záležitost, myslím si, že jsou úplně jiné procesy, jak to řešit. Já jsem něco podobného natáčel se Zdeňkem Rubickým, který se stal obětí také, tam to bylo pro zního Bertichův gang v západních Čechách a tam se jednalo o to, že taky policisté, tam bylo asi 4, 5 nebo 6 nájezdů, možná i 10, teď se přesně nevybavím to číslo, nájezdů opravdu policajtů, taky zakuklených policajtů se samopalej na benzínovou pumpu, protože společníci ho odrbali o desítky milionů korun. V rámci podílu na zisku, které vlastně oni měli rozdělené v rámci procentuálního zastoupení ve firmě. V podstatě tam šlo úplně o to též, kdy si posílali v podstatě policajty, kteří chudáci nevěděli pomalu, o co jde, ještě se nějací omlouvali jemu, si za pumpou, jo, že pane Rubický, my nevíme, o co jde, my nás tady poslali a my tady máme obsadit tu benzínku a provádět zastrašovací razy a my nevíme ani vůbec, proč tady jsme a proč jsme sem přijeli. Takže oni si v podstatě posílají ty policisty jako určitou ruku zákona, když to je v podstatě úplně naopak. A oni potom tady zrealizovali kampaně o Radomíru Prusovi, který jako utekl na Seychely, protože byl stíhaný za páchání podvodů v České republice. Hovoříme oni. Kdo byli vlastně ti oni? Ta skupina, když jsme to později nějak rozkryli, tak více měla drogová mafie propojená s vyšetřovateli, kteří tam v tom figurovali a s tím státním zastupcem Kaldou. Ten v tom figuroval a více mě to pořád snažíme nějak dotáhnout, ale v rámci toho šetření toho UZ-u pro mě osobně to je naprosto prokazatelné. Což byly vlastně i ty další potom další kroky, které už byly i před Ostravským krajským soudem vypovězeny, takže dá se říct, jsou veřejné a mohou o nich hovořit, aniž bych teda si musel bát, že mě někdo obviní. Tak nasledovalo, po téhle brutální akci nasledovala zase vydíračka klasická, takže ty dva kolegy dali do vazby. Ta určení vazby byl opět zcela absurdní. Já jsem na Seychelech a vy jezdíte do Polska. To bylo zdůvodní paní soudkyně. Jo, když dávali mého společníka do vazby. Jako zeptal se, jezdíte do Polska? Říkám, no máme tam firmy, jezdím do Polska. Tak píšte, vazba se uděluje, protože dotyčný má zázemí v Polsku, mohl by uprchnout, jeho společník je na Seychelech. Nikoho nezajímá, že to je debilita, jistě, že tam byste dneska utíkal v tomhle musí. Ale ještě vy jste zmínil právě tu drogovou mafii v kombinaci nebo ve spolupráci s vyšetřovateli se státními zástupci. Drogová mafie, proč se do toho pytla nějaká drogová mafie, co s tím měli společného? No, někteří bývalí lihaři se nám přeškolili na drogy. Jo, jak skončil lih, tak se přeškolili, ale vazby zůstaly. Rozumím. Nepotvrzené a nevěřené informace dávají do spojitosti tyto skupiny s vrchním státním zástupcem ostravské pobočky v Olomouci Karlem Kaldou. Můžete to rozvést? Tak my jsme potom, ono nasledovalo na těch Seychelech, prvé jsem se musel probrat z toho šoku, následně zůstal jsem v zemi bez jazyku, bez peněz, musel jsem se začít a ještě jsem na dálku musel řešit záchranu firem, takže to splní ze začátku, mi tam nebyl ani internet, nic bylo velice komplikované, ale v průběhu času měsíců se mi povedlo vytvořit velice kvalitní potom spojení, kdy už po roce jsem mi opravdu firmu byl schopný řídit na dálku. Výborní byli moji lidi, kteří byli vycvičeni, opravdu dobře vychováni, takže nikdo se nezdal, nikomu se nepodlomili kolena, každý dělal svoji práci a tím jsme to ustali a ty firmy, protože nám obstavili účty, takže jsme zachránili. Jo, tam byl ještě další efekt, kdy ten den byly výplaty a tím, že nám ustavili účty, tak nám znemožnili vyplatit zaměstnancům výplaty. Takže jsem volal řediteli, říkám, dívej se, v tu chvíli nás hodí do insolvence, nezaplatíme zaměstnance odvody a mají nás jak na talíři. Takže jsem mu rozkázal, že okamžitě prodám moje a mého společníka auto do Aček za jakoukoliv cenu a rychle vyplatí hotové výplaty a odvody. Což se povedlo, takže jsme odrazili prvotní útok. Mezi tím přišlo, protože se ukázalo, že
že, v tom, že tady šlo taky o ty majetky. My jsme měli obrovské majetky, nemovitosti. Já jsem totiž podnikání vždycky stavěl na betonových základech, takže jsem nikdy neuznával ten systém zadluženosti. Takže nemovitosti, všechno, co jsme vždycky vydělali, tak jsme si nějak do toho uložili. Takže jsme měli spoustu nemovitostí kvalitní tady na Ostravsku, které by měly obrovskou hodnotu, byly okamžitě že likvidní prodejné. Tak ty nám zaplombovali všechny napříč všema firmama, vůbec dodnes nikdo nezdůvodil, jo, zcela protizákonně, proč. Takže se, co se mohlo to poblokovat, dali tam plomby, vyčistili absurdní škodu, která se nikdy nejenže neprokázala, ale u krajského soudu dneska už se neřeší 315, ale 7,5 milionu korun, navíc bianku přihlášených z donucení. No tak, no a pak, když udělali si tohleto podhubí a ten, vyvinuli ten dostatečný tlak na mě, no tak přišlo vytírání. Takže najednou se skontaktovali s mojí bílou manželkou jejich vyjednavač, ten se nakontaktoval potom na mě na Seychely a začal mi to vysvětlovat, jak to celé funguje. Já jsem to naštěstí nahrál a později vlastně dal i OZ-u. Takže tam mi popsal celý ten systém, právě jak to je, jak mají prokuratura svého, policisty svoje, jsou všichni propojeni navzájem, opravdu velice rozvětveně, krásně to popsal. Zrovnosti tento člověk dostal zrovna minulý týden 11 let za drogy, nepravomocně už. Takže za výrobu drog a šíření. Takže se to povedlo nějak jako komunikovat. Teď mi dali jasné požadavky, že oni se vždycky tváří, že jsou přátelé, že vám chcou pomoct. A že právě, že za mnou poslali už před zásahem, že za mnou poslali nějakého svého vyjednavače. Je pravda, že já jsem ho nechal vyhodit, že tam přišel, že tam mi dovolal z ochránky, že tam někdo je. Já jsem prostě že vyhodil, že se s někým bavit nebudu takhle z ulice. Takže to byl nějaký vyjednavač, který už tehdy měl vlastně říct jasně, že zaplatí peníze nebo bude realizace, takže to se nestalo. Proto přišla realizace, která nabrala na grádech. I právě trošku kvůli Toflova gangu, protože z hodou okolností, což potom v příběhu budu dál popisovat, v té kauze figuruje i pan Misák, i jeho nadřízený pan Kassel, který v době Toflova gangu byli na státním zastupitelství v Brně, ale za tu dobu povýšen na nejvyšší státní zastupitelství k panu Zemanu. V rámci Rudolfa Misáka, Zdeňka Kassala, tím se budeme také věnovat, ale aby opravdu jsme udrželi určitý spád z toho příběhu. No tak tam začal moment, kdy já jim teda říkám, dobře, jak mám vidět, že to, co říkáte, že KD je váš kůň, že ho pasete, tak jak to mám teda si verifikovat. Takže jsme se dohodli, že pošlou heslo. Takže já jsem jim nadiktoval heslo, které KD musí někomu říct, komu já opravdu důvěřuji. To heslo se zapsalo na papírek, já jsem si ho napsal, jo, byla to celá věta, velice taková komplikovaná. Napsal si i ti vyděrači, bylo několik, s kterýma jsem jednal potom postupně. No domluvil se, dali mi teda oni přesnou hodinu, kdy tam má ten můj člověk přijít na to státní zastupitelství, takže já jsem zavolal svého velice důvěryhodnému člověku ve firmě, že tam má zajít, ať se nestará, ať tam prostě jenom jde, zajde za ním a že ho tam pustí, prostě, že nebude mít žádný problém a ať mu položí větu jedno heslo a on mu odpoví jiné heslo. To ať si zapíše přesně a následně jo. Ať mi ho zavolá. A ten Kalda to věděl, to heslo. A následně teda tento člověk vypověděl to před policií, i před soudem to vypověděl už, tak tam šel. Přišel opravdu zázrak, na státní zastupitelství se totiž nedostanete. Ale zázračně tam najednou byl. Stál u něho v kanceláři, pan Kalda tam na už balenou tašku, byl na odchodu, šel vidět, že pouze čeká na něho. On přišel, řekl mu heslo, Kalda z papírku přečetl heslo dokonce dvakrát, no, jak byl nervózní sám z toho. Mm-hmm. Jsem ten poděkoval, otočil se, odešel, zavolal mi, nadiktoval mi heslo, bylo přesně stejné, které jsem dal. V tu chvíli. Znamená, to bylo heslo těch vyděračů, které jste řekl těm vyděračům a v podstatě vyslal se z tvého člověka, aby to otestoval, že to heslo zná. To heslo jsem vymyslel já celou tu větu. Tudíž jsem mi dostal zpátky, takže já jsem neměl v tu chvíli nejmenší pochyby o tom, že mám prokurátor, který mi drží nůž vlastně na krku, je jejich a já nemůžu vůbec s tímto jakkoliv bojovat. A teď si vemte tuhle situaci. Jste v zahraničí, vystavený na vás mezinárodní zatykač, vrátit se nemůžete, nahlásit to nemáte komu, po zkušenostech z Toflova gangu opravdu víte, že když nezaplatíte, tak vlastně lidi zmasakrujou, takže v téhle pozici už by fakt vyměkl asi každý. Takže říkám, dobře, ty peníze vám dáme, oni chtěli podstatně víc, oni chtěli 30 milionů, no, oni mají takovou svoji taxu, desetinu jako z těch dotací, takže z toho 10% žalované částky. Jo, takhle. No, oni mají svoji metodiku. Já si myslím, že tolik peněz prostě nemáme, ani dohromady nedáme, takže po dlouhých vyjednávání se dohodlo 10 milionů, 5 milionů chtěli
za propuštění kluku z vazby a 5 milionů teda za potom za tamto ještě bylo rozdělené milion za zrušení mého zatykače a ten zbytek za ukončení zase té kauzy a vracení věcí do normálu. No, doslova to bylo přesně, on to pěkně OZ pak definoval, aby záležitost vedli ve standardním režimu zákonem. Takže nasledoval teda opravdu propuštění, termíny, všechno bylo, oni mi přesně řekli kauce, jaké budou, všechno se dohodlo, sumy, všechno opravdu sedělo, opravdu se to dalo, opravdu ty kluky propustili, následně se spojili oni s těma klukama, já jsem tam informoval, co se stalo, ti předali jim peníze, aby teda znešli zpátky do té vazby a pak už ty vyjednávání už jsem, protože přesně z kartu bylo složité, už i oni se báli, nechtěli se o tohle komunikovat, takže se to převedlo na ty propuštěné, takže ti s nima pak dále si to kontinuovali. Výsledek byl takový, že dokonce toho kladu na jednu schůzku přivedli a v tu chvíli právě ten jednatel se mi dá se říct psychicky složil, on to fakt nedal. Takže oni chtěli udělat ještě větší dojem na něho, protože furt jim nechtěl dát předem ty peníze těch druhých pět, že jim je dá až potom, ale že jo, takže chtěli po něm nějaký dokument, nějakou směnku, že ta se to podepíše, napíše se to, když je na nějakou právníka a oni to pak dostanou. Takže se takhle vedli jednání, no aby ty jednání umocnili, tak si k nějakým McDonald's, tak si ho opravdu přivezli v autě, toho před ním. Takže ten člověk se z toho psychicky složil velmi, sorry, jako tomu já furt nedám už. Normálně se sebral, odešel z firmy, rok jsme spolu vůbec nemluvili, úplně se zavřel do sebe, dalo se rok z toho dohromady, říkal, s tím nejde bojovat. S tímhle nemůžeme v životě vyhrát, to je prostě šílené, ti lidi mají absolutní moc, mají vše pod kontrolou. Takže tohle pro mě bylo frustrující v tu chvíli, ale nastalo trošku opak, protože oni už začali chápat, že můj návrat je nežádoucí, protože v té době zkusili na nás udělat zase nějaká další část této skupiny insolvenci na mé majetky, která by opravdu byla absurdní. To jsme naštěstí vyhráli, i když zase tam je nějakého soudce staršího, který jim to prvé klepl, ale v odvolačce nám nejenže dali za pravdu, ale ten soudce byl odejít. Jo, za to rozhodnutí byl odejít do důchodu předčasného, takže se ho sami zbavili v rámci struktur soudnických. No, takže jsme zachránili majetky. Potom teda přišli vlastně tam druhá ještě skupina vyděračů, kdy z té samé větve zase ten plukovník Vlád mi poslal nějakého člověka, kurýra, ten mi dovezl nějaké USBčku, tam byl nějaký spis, že teda mám taky zaplatit prachy a kluky v tom nechat a mě teda si tady pak přivedou do Prahy nebo do Hradce a mě teda očistí a je teda by se obětovalo. Takže to jsem odmítl, říkám, co to je za nesmysl, v té době jsem fakt myslel, že komunikuju s policií, takže jsem tam napsal prostě ten svůj příběh, tak jak jsem ho celou dobu měl a jak ho celou dobu tvrdím. No a od té doby jsem začal sledovat, že začali všichni dělat vše pro to, abych se nevrátil, že mě chtěli zabetonovat, pochopili, že bych byl nebezpečný pro ně, takže za všechny moje žádosti o zatýkače, všecko se mi neustále blokovalo. No. Ještě ohledně státního zástupce Karla Kaldy. Tak to je velmi zajímavé, protože Karel Kalda třeba řadu let šetřil tunelování těžařské společnosti OKD a když byli osvobození uhlobaroni a společníci Carbon Investu Zdeňka Bakaly, to znamená Petr Otava, Viktor Koláček a Jan Przybyla, tak on Karel Kalda se chtěl odvolat, ale prý dostal pokyn od nadřízených, že se odvolat nesmí. Tudíž ten mediální obraz jeho velmi zajímavý, on vypadá jako velmi solidní chlap, jo, Karel Kalda. V rozporu tedy s tím vašimi tvrzeními. Já teda fakt myslím, že solidní není a že v tom jde úplně natvrdu s nima. Jo. Takže my jsme tam odhalili opravdu něho úchylky jako sexuální, odhalili jsme tam opravdu ty drogy a další věci v rámci toho vyšetřování s OZ-em. Ty věci jsou v utajeném spisu, který nechcou pustit před soud. Takže my se snažíme bojovat o to, teď jsem to i v Senátu probíral, že opravdu je třeba, aby buď teda Senátě nebo parlamentní komise se to vyžádali ty a dostali se, než je zlikvidou ty nahrávky. Jsou tam přímo hovory, kdy on komunikuje s touto nějakou komunitou, domů vlastně ty své věci, já říkám, nechci tady řešit personální věci, ale pokud člověk na takovém postu je vydíratelný, tak je to veřejný problém, tak opravdu je problém. To nemusí se říct, že by to byl nějaký jenom jeho osobní problém. Jo. Pokud se stýká s drogovou mafií, jestli mu zasobují kokainem nebo něčím jiným, jak jsem řekl, opravdu tam byly i velice zvláštní sexuální uchylky. Takže tady se to rozvinulo, ten OZ mi dal zapravdu, oni to viděli, oni to už sledovali sami zase z jiné větve. Mně se právě pak po roku a půl povedlo s tím OZ spojit.
přímo teda s Prahou, díky jednoho člověka, s kterým jsem se tam seznámil, tak ten začal dělat kurýra, ten vlastně nás propojil, pak jsme spolu už začali přes Skype komunikovat a začali jsme opravdu s těma šlechtovcema pracovat na tom rozkrytí. Tehdy oni v utajení vyslechli asi 50 svědků z Ostravska, notáře a další lidi opravdu, co byli o tom informováni. Ti lidi všichni potvrdili můj příběh, že fakt je to pravda, že opravdu jsem byl vydíraný, že opravdu se to děje mnoha podnikatelům na Ostravsku. Jim to kolidovalo, protože oni někde v nějaké operativě zachytili nějakou nahrávku, to byl nějaký Gressel, s panem Gresslem, jak se jmenoval, kterého pak někdo zabil ve vězení. A ten člověk na těch nahrávkách právě hovořil o mě a popisoval tam, že to je na mě nahrané, že neplatím a tak dále, jo, s těma gangama. Takže uvoze tu nahrávku měl to, když se šel jméno Prus hned zbystřili a okamžitě vlastně začali se mnou na ty se šli komunikovat a řešit to se mnou. Takže já jsem jim pomohl to rozkrýt, hodně, oni vstupovali opravdu z té Prahy velice citlivě a decentně s těmi lidmi, uvědomovali se, že ti lidi se bojí vypovídat, takže se jim povedlo docela schrastit dostatek důkazu na to, aby, jako ostatně sám vyšetřovatel řekl, šli a prostě minimálně toho prokurátora ty policisty zatkli. Pojďme dál. K tomu vašemu soudu se za chvilku dostaneme, ale abychom si to seřadili do souvislostí, jakou úlohu ve vašem soudu hrají nejvyšší státní zástupci magistr Rudolf Misák a doktor Zdeněk Kasal, které jste zmínil? Tak dá se říci, že od Toflova genku jsem s nima ve střetu podjatosti, kdy víceméně bychom asi nikdy neměli mít do budoucna spolu nic společného, protože jasné, že tam ten střed je a navíc můj prospěch, kdy jsem teda vyhrál nakonec a ti lidi mě poškodili svým chováním, přesto za to nebyli nikdy potrestáni. Tak nastala další kuriozní zvrat v té situaci, tuším, teď to byl rok 2016, kde byl vozec zlikvidován, už teda fakt nevím přesně. Tak 2015, 2016, no. Po mém návratu, kdy teda já jsem se vrátil, tuším, v tom roce 2016, na základě rozhodnutí okresního soudu, na okresského soudu v Karviné, v Ostravě, ten konstatoval, že právě zatykač na mě byl vystaven účelově a spíše mi měl znemožnit návrat, než aby bylo dosaženo spravedlnosti a že ten postup byl nestandardní. Takže dal vlastně těm mým argumentům za pravdu. Uznal, že policie věděla přesně, kde se nalezám a že celou realizaci provedla tak, aby právě jsem v té době byl tam, kde jsem. No a nasledovalo můj návrat. V té době už jsem spolupracoval s UOZ-em, kdy nějakým způsobem mi zajistili ochranu a zároveň se mi pomohlo, aby se do toho vtáhlo více lidí do operativy. Já sám jsem v té operativě byl potom 2 roky, kdy jsme jim pomáhali pořizovat odposlechy, opravdu jsme riskovali vlastní život, aby se ten gang po celý povedl nejenom rozkrýt, ale i zpětně verifikovat všechno, co se událo. A opravdu se nám to zázračně povedlo. Opravdu ti lidi se ke všemu tě nahrávka přiznali, všechno jsme to zverifikovali. Byl to obrovský kus práce a bylo to o tom, že když udělají realizaci, tak se přidají další. Bohužel mezičase to z té Prahy dali tady do Ostravy. Ta Ostrava to měla rozpracované, spojila ty kauzy dohromady, chtěla to řešit komplexně, což bylo v pořádku, ale začalo tam trošku haprovat dozor, pan Prigo, který to tam převzal, protože prvé to zahajoval nějaký pan Stoklásek, který v tom měl jasně, vydíračka podnikatelů, byl tam nějaký pan Kasl, který to potom dozoroval i z nejvyššího státního zastupitelství, pardon, Kasl, já se omlouvám, ne Kasl, pan Kafka, který byl na nejvyšším státním zastupitelství, ale protože to chtěli vyšetřovat tímhle směrem, to znamená zatčení prokurátoru a zatčení policistů, tak to se nelíbilo, nezapadali do týmu a byli odejít. Jo? Takže pan Kafka byl odejít a na poslední chvíli byl jmenován ministrem na postouce. Pana Stokláska také odvolali a postupně se to takhle měnili. Opravdu jsme naši zase, že mám dneska ochranku, mám tam taky operativce, takže nám vytvořili celou takovou krásnou mapu. Je to opravdu neskutečná mapa, jak se s tímhle řízením a vyšetřováním šachovalo. Je opravdu oči bíjící, že to celé smrdí. No a najednou přišla informace, jednak teda už měl být obrovský zásah, jo, tehdy tam byla ta Beretta, další akce, oni to chtěli spojit všechno dohromady, ta naše akce byla velice utajovaná, proto neměla elektronický spis, bylo všechno vedené v utajované písemné podobě.
pořád jsme byli nabadáni, že nesmíme nikde o tom hovořit, nikomu dávat informace, že opravdu je to, že to je gen, který je propojený všude do státní struktury a ty informace okamžitě utečou. Takže jsme dostali pokyny, aby jsme prostě udržovali to v tajnosti. No a nasledovalo, ta, měla nasledovat ta obrovská akce, která měla dokonce vyústit to, že měl být začen i Pokorný, tedy poradce premiéra Sobotky. Aha, Radek Pokorný. V té době jsme odhalili, aha, bohužel celé OKDčko, což jako jsem z toho nebyl moc nadšen. Jo. Ti lidi se pak s náma stejně scházeli ve Vířivkách, na Slovensku, všude. Myslím si, že se to právě nepovede tohle zmonitorovat v Polsku, ale opravdu ten OZ byl šikovný a dokázali jsme to všechno nahrát a zmonitorovat. No a ve chvíli, kdy teda měl přijít ten obrovský očistný zásah, který měl očistit ne Ostravsko, ale i část teda celé republiky, tak vlastně přiběhl premiér Sobotka za panem Chovancem. Já už teda, už tehdy jsem ho upozorňoval, protože my jsme bohužel rozkli, jak to bylo z OKD celé, jo? Jak je zavřeli ty tři, jak potom, když na ně převedli akcie, tak zase je pustili a zprostili, jak byli vydíráni. My jsme dokonce vznesli dotaz některým osobám, těm aktérům, ti nám to potvrdili, ale řekli, že tady tři, tak se tam o to vůbec nebudou bavit, jo? Že se fakt bojí, že mají strach dodnes. Takže opravdu to bylo krásně rozkryté, jak na podnose, ale já už jsem tedy viděl, jsem říkal, a je konec, panové, uvidíte, teď je konec, oni vás zaříznou. Tedy si Šlachta všichni mysleli, že jsou opravdu nedotknutelní, že to ne, že to je hrozí, že prostě oni teď udělají spravedlnost. Říkám, teď se budete koukat, co se začalo dít za věci. Bohužel jsem měl prognostické slova, fakt se tak stalo. Potom z vypovědí vlastně pana Turka, který v té době byl na ministerstvu vnitra a už to vypověděl, tuším, před dvěma týdny u soudu v Praze, tak teď vlastně cituji jeho výpověď, to je, že přiběhl Sobotka za Chovancem, řekl, že se musí urychleně provést reorganizace, ten řekl, že na to nejde, že na to není připravený. Jo, a takhle to celé nastalo, na za dva dny jsme měli reorganizaci a začali se kauzy likvidovat. Takže, a my jsme bohužel byli jednou z toho obětí, ti, co zůstali, tady odešel Komarek, že Švěrčina, všichni na tom pracovali, ti, co tam zůstali, ti kluci to chtěli aspoň ještě zatáhnout tu síť, tak zkusili spustit realizaci, kdy už byl zatýkač na Kaldu i na toho Chudého, byl napsaný, na Chudého byl napsaný a byla podána žádost na Brno, aby dali souhlas se zatčením prokurátora. V tu chvíli najednou přichází, zase na to existuje nahrávka, jiný úplně policista z jiného útvaru za mým společníkem a říká, podívej, ten člověk to dosvědčil i na policii nebo na GIPSu později, když jsme to vyšetřovali, tak přichází, dívejte, mám informaci, že na nejvyšším státním zastupitelství všichni běhají, jak zachránit Kaldu a mlčet Pruse. No takže následně na to přišla ta realizace, zase z výpovědi policistů vycházím, kteří na ní byli účastní, tak se začalo realizovat, zatkl se Lát, zatkl se 11 lidí asi a měl být začený právě i Kalda s Churým. 10 hodin před zásahem přiběhl Prigl, začal rychle měnit zatykače, stahol na Kaldu, na Churého, na ty aktivní policisty, jo, takže nemohl z toho dostat ty neaktivní a ty aktivní teda, že z toho nějak chtěl dostat, což se mu nějak povedlo. Došlo k obrovskému hádce mezi ním a tím velitelem zásahu, kdy tomu sdělil, že takové sviňárny dělat nebude, navíc Prigl tlačil, ať teda aspoň zkusí nějak obvinit právě nás svědky a poškodit nás, to oni odmítli, takže Prigl si údajně teda sedl a sám si to dokonce napsal. A zkusili právě v té hlavní větvi, my sice uznali status oběti a poškozeného, ale zkusili tam, kdy nějaké peníze byly vylákány z mého bratra, tak říct, ale kdy to vlastně byly jeho peníze, tak mu tam dáme podplácení. No, úplná absurdita. Abych mlčil. No, takže tenhle zásah nějak byl proveden, já jsem dostal status oběti, dostal jsem status poškozeného, dostal jsem status svědka a úplně vrcholem všeho bylo, když mi potom teda Prigl zkusil dát status i obžalovaného a obviněného z podplacení. Takže to už teda se říká, tak tohle je fakt kuriozita, což ostatně konstatoval i soud teda, který taky se s tím nějak nestotožnil a říká, teda, to je fakt jako teda kuriozita. Takže provedli spektakulární ohromnou razii 150 zakuklenců, zakuklených policistů se samopaly, obsadili všechny vaše fabriky, budovy, prostě všechno neslo jasný vzkaz, výstrahy ostatním. Takto se vám pomstíme, takhle dopadnete, když se budete škubat a nebudete solit výpalné. Váš společník Vladimír Jirka skončil 3 měsíce ve vazbě,
Účetní Petr Ondrašík byl v celé předběžného zadržení, z té byl propuštěný po 2 dnech, po 48 hodinách podle zákona, to znamená psychologická hra, k tomu trestnímu oznámení z těch celých 315 milionů korun. Abychom to tady uspíšili k tomu závěru, v podstatě vás obvinili, že jste rozkradl dotace v řádu 315 milionů korun a z těch 315 milionů korun se nakonec připojil jen Státní fond životního prostředí, který žádal zpět 7,5 milionu, ale jinak ti poškození v tomto případě Evropská unie, ta se vůbec nehlásila, jak jste mluvil o tom OLAFu, tak ti se vůbec nepřihlásili a český stát se přihlásil o pouhých 7 milionů z těch všech 315 milionů korun. To asi vypovídá o všem. No, nejen to, těch 7,5 milionů, my jsme je potom pozvali, k nám SP soudci je pozval k soudu a u soudu přímo ti zástupci toho SFŽP řekli, že tehdy jim opravdu volali policisté a byl na ně činěn nátlak, že se mají rychle připojit, protože když se nepřipojí, tak způsobí státu škodu, takže oni vystavili, oni se lekli, vystavili bianko. Bianko zdonucení. To je bianko, opravdu tam není zdůvodnění. Já jsem následně loni žádal, ať teda udělali rozkladovou komisi, což mi vyhověli, provedli rozkladovou komisi k této záležitosti, že chci, ať se ukončí ta dotace a zdůvodnění a výsledek byl zcela jasný, že oni tam žádné pochybení nevidí, ani těch 7,5, proč by žádali, ale že věc je u soudu, takže oni musí teď počkat, až soud skončí. Nebo že žádat to stáhnou, protože nemají nejmenší důvod, a když nestáhnou, a zdůvodní proč. Oni v rozkladové komise nebyla schopna zdůvodnit proč, řekla ne, my tam nic jsme nenašli, ale jste tady z něčeho obviněni, takže my vlastně musíme počkat na rozhodnutí soudu. Takže není tady nikdo, kdo by tu škodu říkal, že opravdu je. Jsou tady dneska znalci policie, kteří sami řekli, stroje byly na místě a mají tu hodnotu, což už samo o sobě mělo okamžitě vést k zastavení vyšetřování a obvinění našeho a stáhnutí. Nestalo se tak. I přes ty zjevné ignorace to šlo k soudu. Se jednalo právě o to přeštítkování těch strojů, údajně repasovaných strojů, což nebyla pravda, protože policisté ty staré stroje našli v doxech v podstatě, tak. To znamená, že oni ani nemohli být přeštítkované. Tak, v doxech našli tu starou linku, která tam byla, v Bohumě tu novou. Všichni to potvrdili, znáci taky potvrdili, stáří, potvrdili hodnotu a hlavně i to štítkování, o kterém teda v těch nahrávkách v rozhovorech se hovořilo, tak zcela jasně se vysvětlilo u soudu, že se jednalo o štítkování, to jsou nálepky Evropské unie. Každý projekt musí mít takovou reklamu, jo, to je takový štítek, tento projekt podpořila Evropská unie. Podpořila Evropská unie, ano, ano. Takže před každou kontrolou si kluci prostě volali navzájem a říkají, hele, zda přijde kontrola z unie a co všude v pořádku štítky. Jo, jo, tak já tam dám nové, ty už jsou zničené, to, že to jsou plastové obyčejné nálepky. Tak my tam dáme nové štítky, to vypadá hezky. Jo, to je paní reklama. A oni to vyhodnotili, takže se jednalo o nějaké podvody při štítkování a tak dále. Oni to nevěděli, oni moc dobře věděli, že to je všechno lež. Ale potom, když tomu soudci, říkám, trošku naivnímu to pouštěli, no, tak on slyšel štítkování, slyšel, jo, oni si to vytáhli, oni si vysekali z rozhovoru, co potřebovali, aby vytvořili dojem. Fragmenty. A hlavně velká suma. Vždycky musí být velká suma, aby to vypadalo, že to je strašně velké, aby se všichni bali to zastavit, aby to každý vlastně nechal probíhat. Takže tu sledujeme naprosto jasné znaky spiknutí organizované skupiny, která vydírala podnikatele na Ostravsku a té jste se jako jediný dokázal postavit a tak to s vámi zametli. Můžeme tedy jmenovat, abychom to měli jasno, účastníky této skupiny, která vás vydírala, protože bývalá UOZ provedla monitoring a rozsáhlé vyšetřování. Takže než se měli začít zavírat státní zástupci v tom předchozím vstupu, který jste popisoval, těch 10 hodin předtím, měl se dělat obrovský zátah na policisty, dokonce v jednom případě na policejní prezidium, tak UOZ byla rozprášena. Tak, byla rozprášena, protože tohle už zasahovalo všude a najednou jsme měli proti sobě protivníky, s kterými jsme devětou neměli nic společného. Ale ve chvíli, kdy tam máte v tom OKDčko, máte v tom drogovou mafii, máte v tom prokurátory, máte to možná i nějaké soudce, policisty, no tak v tu chvíli se z toho stane krusta, která se okamžitě stmelí a udělal vše pro to, aby to zastavila. Problém je, že nejvyšší státní zástupce byl informován o to, co se děje, že se tady maří vyšetřování. Já jsem osobně najal jeho bratra, přes něho jsem mu poslal vlastně ten spis, ty podklady, že se tady opravdu snaží někdo zamést kauzu pod stůl. Pak jsem najal pana Jošku Regece, který vlastně dělal poradce. Opět jsem mu to dal, on opět ho informoval, že se tak děje, že prostě, jo, a on mu následně řekl, já s váma souhlasím, ano, je to ten Prus má pravdu, aby pak druhý den přišel a řekl, hele, ruce pryč od toho, tohle fakt je nebezpečné. Jo, takže více jde vidět, že nejvyšší státní zastupce neřídí nejvyšší státní zastupitelství. Že ti lidi tam je prostě nějaká sorta, která si s ním dělá, co chce.
Mrzí mě i paní Bradáčová, která taky o tom byla informována, taky prostě víceméně, když asi začaly se palit jiné konce, které by nechtěla, tak v tom zametání vlastně teďkom taky přihlíží tomu. Protože pan Prigl je, že její pravá ruka, který to teď dělá, no, zametá. No, to jsem se chtěl právě navázat, jestli dovolíte, protože pod Lenkou Bradáčovou na Vrchním státním zastupitelství Praha pracuje, a to jsou právě ty souvislosti, vrchní státní zástupce Pavel Prigl. Ten byl třeba v minulosti ale stíhaný za křivou výpověď ohledně sfalšování závěti, ale nakonec ho soudy obžaloby pravomocně zprostily a státní zástupce už dovolání nepodal. Vy tedy tvrdíte, že Pavel Prigl z Vrchního státního zastupitelství v Praze pod Lenkou Bradáčovou nařizoval ve vaší kauze policistům, co mají psát do obvinění? To tvrdí ti policisté. To tvrdí přímo ti policisté. Hmm, takových 10, co jsem jenom já slyšel. A vyšetřování Gibsovu moje slova potvrdilo, já jsem totiž pak inicializoval přes tedy nového pak ředitele Gibsu, jsem inicializoval, aby se to vyšetřovalo, přijeli nám jako kapitána Rice z Olomoucka, ten teda všechny moje tyhle ty obvinění prověřil, pak si mě zavolal a potvrdil mi, že máme pravdu. Že všichni policisté mu to potvrdili, že opravdu se tak stalo, takže on to zverifikoval. Následně šel za svým nadřízeným, panem Dragonem, kde teda ho tak informoval o tom, bylo to v utajení, aby nikdo nic nevěděl. Akorát se mi pan pak sám postěžil a říkal, víte, já už nevím, co mám vlastně dělat, já tam přijdu a tam sedí Prigl. A tímhle se to na Gibsu uhrálo dostracená a najednou prostě pak jsme teda inicializovali u paní ministryně Benešové, že tady se zametá kauza a že fakt jako nikdo nemá vůli pořádně s tím nic dělat, maskují se tady důkazy. Ta teda řekla, že máme pravdu, na adresu pana Prigla řekla něco nelichotivého a následně, že o tom ví, že tyhle ty věci dělá. Takže chtěla, že by inicializovala výměnu toto státního zastupce a nějak to prostě doprocedovat tak, jak se to procedovat má. 4 dny na to, asi když se o tom Prigl dozvěděl, okamžitě podal k Praze a k soudu obžaloby. Do toho vtáhl všechny svědky, všech nás obvinil z podplácení, takže úplná absurdita. Ty soudci jsou naštěstí, no, ty paní soudky jsou rozumné, takže my jsme jim to vysvětlili, jak to vidíme my, dali jsme své důkazy a oni víceméně opravdu ty důkazy začali tady prošetřovat, takže se tam části důkazů povedlo zachránit. Takže tady vůbec nečekám nic jiného, než jistě, že budeme očištěni, ale bohužel se jim povedlo udělat z toho takový guláč, že ty hlavní aktéry z toho dostali a o to tady asi šlo. O to tady asi šlo, přesně. Vy jste zmínil třeba ten Olomouc, byl o této kauze třeba informovaný nejvyšší státní zástupce v Olomouci Pavel Zeman? V Brně, my jsme ho informovali prostě o tom, že se to tu děje. Jestli on teda byl informován tím Gibsem, to už nevím. No, my jsme to řešili na úrovni, říkám to Olomouce a to pana Dragona. Ale bohužel dneska není tady síla fyzicky, která by dokázala tohleto změnit. Mě samého mrzí, že paní Bradáčová ještě před pár lety právě o téhle kauze naznačovala, že budou se zatýkat i prokurátoři, že se udělají vlastně očistný proces. Tak ona už vlastně už tehdy věděla, že ty prokurátory tam zavřen. Ale ve finále vidíte, nakonec otočila a přihlíží tomu zametání. Doufám, že jenom nevědomky přihlíží, že se v tom aktivně nepodílí. Ale já důvěru jako v naši prokuraturu mám nulovou, tam prostě je dneska nefunkční, hlavně to nejvyšší státní zastupitelství, já nemám nic proti krajským a nižším státním zastupcům, ale nejvyšší státní zastupitelství celé na zrušení. Ono je nereformovatelné v takové podobě, jaké dneska je. Opravdu jsme slyšeli příběh o tom, jakým způsobem jsou nejenom státní zástupci utržení ze řetězu, doslova do písmene, ale jakým způsobem prochází propojeními i na další státní instituce, ať se jedná o finanční úřady, části policie, anebo přímo soudy. Slyšeli jsme příběh Radovana Pruse, který se jako jeden z mála vzepřel zaběhaným pravidlům, kdy podnikatelé musí solit podíl ze zisku některým šmejdům z kruhu policie, finančních úřadů, soudů nebo státních zastupitelství, aby je buď nechali na pokoji, anebo dokonce za případnou ochranu. Člověk, který obstál 12 let vydírání toflovým gangem, nucený exil na Seychelách, razy 150 zakuklených policistů se samopaly v jeho firmách, protože se nechtěl podvolit zaběhaným praktikám placení výpalného. Záleží na dalších podnikatelích, jestli ustojí případný nátlak podobného typu, anebo jestli svým souhlasem toto mafiánské řádění, toto prostředí dobrovolného placení výpalného posvětí jejich tichým souhlasem. Ne každý na to má odvahu a kuráž. Radomír Prus, severomoravský podnikatel, tu kuráž měl
a naštěstí se mu podařilo, i když se značnými obtížemi se z toho dostat. Já vám, pane Prusy, moc děkuju za vaše vyprávění. Já doufám, i když tento pořad byl trochu delší, řekněme, trval necelé 2 hodiny, tak spousta lidí vydržela až do konce, anebo si třeba tento pořad rozdělili na části, které poslouchají, neposlouchali ten pořad kompaktně celý, ale rozdělili se ho na části, protože přece jenom těch skutečností je tolik, a že jsme to nemohli vtěsnat do kratšího časového formátu, aniž by to postrádalo určitou logickou návaznost. Takže pane Prusy, já vám moc děkuju a budu se třeba těšit někde příště a přeju vám hodně úspěchů hlavně. Teď už doufáme, že bez nějakých šmejdů, kteří se vás budou pokoušet olupovat o váš zisk poctivě získaný. Děkuju, taky bych se radši věnoval jenom svoji práci a aplikovanému výzkumu, ale obávám se, že to asi hned tak nebude možné. Ano, třeba ohledně H3DA a těm záležitostem ohledně akumulátorů baterií bychom se třeba mohli věnovat i někde příště. Ten pořad nebude tak šťavnatý, řekněme, ale určitě. To jsou velmi zajímavé technologie. Jsou a ve světě nás začínají hodně ukazovat, že existujeme, aby si nás všímali. Tenhle ten projekt opravdu může nás viditelnit na mapě světa. To je v podstatě know-how s přidanou hodnotou. Není to pouze uhlí, ocel, ale v rámci Severní Moravy, protože ten projekt je jeden z nejekologičtějších projektů na světě. To je taky další jaksi bonus nebo výhoda toho, což severomoravský region nesmírně potřebuje, nehledě k penězům, které do toho kraje taháte, což jsou vlastně ty přidané hodnoty, které právě potřebujeme podporu českého průmyslu a českého výzkumu hlavně. Jako dneska těch projektů mám asi 20 pod sebou, vývojových různých, tenhle je nejdálejší, že tady tomu věnu většinu energie, ale přesně, jako je to Karvinsko a Ostravsko, tady je region postižený. Já jsem tady patriot, srdcař, který tady žije celý svůj život, když mě zrovna nikdo nevyhání odsaď. Ale a rád bych to tady asi i dožil a šel příkladem prostě ostatním. Jo. Aby jsme to prostě dodělali, ať z té země taky něco máme. Jo. A my jsme národ velice šikovný. Máme obrovský potenciál technologický. Když si s těma šmědy uděláme pořádek, tak nám bude všem dobře. Přesně tak. To jsou slova na závěr severomoravského podnikatele Radomíra Pruse, který nás seznámil s jeho pohnutým dramatickým příběhem. Pane Prusi, ještě jednou vám děkuju, mějte se hezky. Děkuju, mějte se. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, stáhněte buď na stránkách Svobodného vysílače, nebo zavítejte i na náš YouTube kanál youtube.com/c/radio-svstudio-tapinradio. Tady klikněte na pravé horní tlačítko obrazovky, staňte se členy našeho kanálu Svobodného vysílače. Tím nezmeškáte žádné z pořadů, které pro vás přes léto budeme vysílat. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám ničím nerušený večer a příště se s vámi těším opět na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.